Já tady bych chtěl vás přivítat na přednášce. Sál je dlouhý, takže budeme mluvit s ohledem na lidi vzadu a s ohledem na druh akustiky, jak nám řekl zvukař na mikrofon. Není to úplně běžný pro nás, ale zkusíme to nějak zvládnout. Já bych vám chtěl říct jednu věc, že ten Tišnov je pro mě hodně osobní záležitost, protože my jsme v Březíně u Tišnova měli chatu dlouhý roky a já jsem právě tady s dědečkem a s babičkou na chatě zažíval ty věci, které pro mě dneska, jak si uvědomuju, jsou mimořádně cenné. Jsou cennější, než jsem kdy čekal, protože to, že jsem byl konečně vytržený od té rodiny, chvilku od té mámy, která vlastně nezvládala trošku ten svůj život a odráželo se to hodně na mě. Asi jsem taky musel zlobit v minulých životech, nebo jak to je, nevím. Ale dostával jsem pěknou sodu. A tady právě v tom Tišnově s babičkou, s dědou jsem si fakt odpočinul. Krásný lesy, na houby jsme chodili a chodili jsme právě s babičkou a s dědou pěšky přes ten les až na náměstí, kde jsme kupovali chleba, mlíko a tak a vnesli jsme to v taškách zpátky. A já právě si pamatuju, že to byly jedny z nejkrásnějších procházek, i když mě to připadalo dlouhý, ale uvědomuju si, jak příjemný to bylo, protože ty povídání, u kterých nevím, o čem jsme si povídali dneska, ale ta energie z toho šla prostě, že ten dědeček mě přijímal. Babička byla hodně vystresovaná, ale ráda mě měla a udělala pro mě spoustu věcí, takže pro mě je to srdeční záležitost, květnice a podobně. Takže Tišnov prostě pro mě to je něco tak nádherného, že jsem si říkal, že ani nic jiného myslím říkat dneska nebudu, ale to by zase byl pěr. Já, ne, on to vůbec to takhle nemá asi. A pokud pláče, tak doma jedině. Já jsem začal dneska trošku netradičně, já jsem říkal, pěr, já tady vezmu do Tišnova repráčky a pustím tady ze začátku, právě když se naplňuje ten sál, tak pustím trošičku tu muziku, aby lidi trošičku tušili, o čem to je. To jsou písničky právě ze 4 dohod, který tak nějak postupem času vznikly a mně se na nich líbí to, že se nejenom, že neoposlouchají, oni potom jakoby vejdou do povědomí a líbí se mi, že už si to zpívají i moje děti a ty jsou hodně přísný na písničky, takže ty by hned řekli, taťko, vyhoď to, dej tam něco jiného, ale tohle to prostě není problém, dokonce on má Pierre u jedné písničky právě refrén, kde zpívá o či kakao a ty děti to tam očekávají a když slyší tu druhou verzi, tak už trošku mrmlaj, protože už ty písničky mají naposlouchaný a vždycky vědějí přesně, jak to ten Pierre má naspívat a protože mám několik verzí, tak říkají, hele, ale tam to předtím to bylo jiný, že jo, to je, tady to má nějak blbě, tady už to jako, takže to se mi moc líbí, že to mají načtený. Jedna z písniček, která tady zazněla, je Čekáme na změnu a to si myslím, že právě proto jsme tady v tom kině. Proto jsem vám ji pustil. Je to všechno dobrý, jo? Jede to. Takže jenom bych chtěl říct, že pokud máte pocit, že byste se chtěli touhle hudbou průběžně oblažovat i ve svém životě, ideálně v autě, protože jak Pierre poznamenal, že jsem dneska, že jsem, jak jsi to říkal, jak se mi může vlastně řídit, když jediný, kdo není idiot na silnici, jsem já vlastně. Má pravdu ten chlapec. Já přemýšlím teď, s čím já bych vás vlastně tady nějakým způsobem překvapil a já jsem si udělal takovou poznámečku ráno a abych si ji vlastně připomněl, tak takhle nahlédnu jenom, protože nechce se mi tady povídat o blbostech, protože mě vždycky napadá strašná spousta věcí a chtěl bych to co nejvíc zase stěsnat, takže pak se dostávám sám sebe někdy do úzkých. Já bych vám chtěl říct, proč jsou pro mě tyhle ty knížky tak klíčové v životě. Nemyslím si, že jenom pro mě, už nám docela píšou lidi, je to hodně zajímavý, protože já jsem si dneska uvědomil, nebyl jsem teda ve vaně, to se omlouvám, dneska mě nebylo dobře, takže to nebude stát za moc. Ve vaně jsem nebyl, nebude to opravdu k ničemu skoro. To moje povídání, lovím slova. Nejedl jsem, takže budu mluvit z hladu, to jediný mě omlouvá.
Ale jenom vám chci říct právě, že to podstatné, co jsem si uvědomil, když jsem se ráno po probuzení, když jsem si to zapsal, tak jsem si uvědomil, protože já vlastně jsem si to hned vzal k sobě, tak jsem si uvědomil, že v mém životě a pravděpodobně i ve spoustě jiných životů je to tak, že já si něco myslím, něco cítím, něco tuším, vidím jakýsi obraz tohoto světa, nějak bych ho mohl povídat někomu, můžu o něm povídat, co chci, ale musí to souznít s tím, ke komu mluvím, že jo? Aby tomu rozuměl. A já jsem si uvědomil, že Pierre, na rozdíl ode mě, který si tam něco myslí, něco nějakým způsobem si skládám dohromady ten obraz, ten můj obraz o tom světě je rozbitý, neucelený, nedává to tolik smysl, jak jsem si vždycky myslel, když to porovnávám právě třeba s obrazem světa u Pierrových knih. A dneska jsem se právě probudil s myšlenkou, touhletou. Pierre ví, co píše, ví, co zpívá, ví, co říká. Proto jsem právě rozhodl, že vezmu ty písničky. On ví, co tam zpívá, proč to zpívá a ví, co říká. Nevím, jak se to stalo, podle mě to je choroba nějaká, protože to pojmenovává tak přesně, že ve chvíli, kdy si to začnete brát osobně, tak se vás to nutně musí dotknout, čímž porušíte dohody a nemůžete už jít ani do divadla potom na ty dohody. Že? Pierre hovoří o klíčových věcech, které se vás dotýkají, to je další ta poznámka, o klíčových věcech, uviděl jsem ten klíč. Ty klíče nám potom odemykají důležité komnaty v nás a paradoxně úplně těch samých pár stránek, které čteme všichni, odemykají u každého něco jiného. To znamená, že pravděpodobně ty klíče, které se tam zjevují při tom čtení, jsou něco, co už v nás čeká a pravděpodobně to čeká na ten moment, na ten spouštěcí, kterým může být vlastně cokoliv, ale často, když spolu mluvíme s Pierrem, slyšívám něco takového, že problém, do kterého zabředneme, je řešitelný pouze z vyšší úrovně, až se někam jako dostanete. Tak pak už to vidíte, u souseda to vidíte, že jo, u svý maminky to vidíte, jak kam si zabředla a podobně. U kamarádu je to vidět, u sebe ne. No jo, ale jak ten problém, když jsem v něm zabřednutý, jak ho mám vyřešit teď, když jsem na této úrovni a zabředl jsem, protože jsem právě na ní, že jo. No a pak jsou právě ty pomůcky. Myslím si, že z toho důvodu se chodilo k těm šamanům, že jo, že tam, že jsem zašel a řekl jsem mu, hele, já už asi týden nejsem úplně šťastný, jak jsem pochopil z toho, co mi Pierre říká o Indiánech, že takhle by to mělo být nějak, to jsem odposlouchal. Takže už týden nejsem šťastný, někdo rok, někdo 10 let, někdo vůbec není spokojený s tím, s jakým chlapem žije, že jo. A to není o vás. Paní mě mimořádně potěšila, protože to okamžitě přiznala. Ona to za ní přiznala kamarádka, ale... Ne, jsme na tom všichni stejně, akorát to máme každý v jiném momentě a v jiném, jenom v trošičku v jiné barvě, ale jinak je to totéž podle mě. Všichni jsme v něčem zabřednutí. No a ten fór je v tom, že on to řekl, myslím, i Einstein, jestli můžu Pierrovi v tomhle tom věřit, ale on si všechno pamatuje, takže asi jo. Že ten problém, na který narazíte, jakmile ho řešíte z nadhledu, tak ho vyřešíte vlastně, že tamto řešení už se snadno najde. To je jasný, zabloudíte. To bylo totiž zajímavé. Když jsem byl v Řecku, tak tam bylo Minotaurovo bludiště. A tady je tak idiot v tom, to prostě jeho. Ale jsou tam 4 místa, kde vám to dovolí vyjít na schody, na takovou věžičku, rozhlídnete se a řeknete si, jo takhle, aha, takže takhle, takhle, pak se zase ztratíte, jo, ale ten pocit na chvilku tam zůstane. Takhle to je s těmi Pierrovými knihama. Mně se to takhle děje, vlezu do vany, dám to tam, vylezu z vany, všechno je jasný. Usmívám se, pusinkuju děti, den je perfektní, do práce nejdu. A to tak je, že jo? Protože ve chvíli, kdy takhle naladěný z vany vylezete, tak zjistíte, že můžete dělat pouze věci, které mají smysl, pouze kreativní věci, na jak to pak jít do běžné práce, že jo? To je
si trošku odporuje. Málo kdo si dovoluje ten luxus, že dělá to, co je právě v souladu. Ale mě to potom umožní udělat to, že zavolám klukům takové rozšafné náladě. Tak co, kluci, jak to vypadá? Já bych pomalu vyrazil za váma, už je skoro oběd. A oni, jo, my tady zrovna řešíme tohle. A říkám, snad jste nezabředli v něčem. Počkej, já přijedu, já vám to pomůžu z nadhledu vyřešit. Říká, no, na tebe jsme přesně čekali. No a takhle já si to nějak tak užívám. Samozřejmě to jsou ty světlý dny, kdy mám čas na tu vanu a na tu knížku, že jo. Mám tu výhodu, že si můžu změnit ten rytmus, který potom není pondělí až pátek a sobota neděle. To můžu udělat. Potom samozřejmě zazmakám jak barevnej, ale vypadnout z toho rytmu se mi zdá, že je někdy dobrý. A proto já mým klukům v práci říkám, když svítí sluníčko a není nic akutního, dohodněte se večer, my už máme takový to, že si to píšeme všichni společně, na to je to dobrý. Takže večer napíše, jeden napíše, já bych zítra dal volno, a druhý, ale mně by se to taky hodilo. No, já jsem si taky říkal. Takže takhle my se slaďujeme. Ty knihy Pierrovi právě, mně už je trošku stydno mluvit pořád dokola o těch knihách, v podstatě si myslím, já žiju v takovém dojmu, který mi říká, ty máš takový pocit, jako kdyby všichni všechno znali, ale tady můžou být lidi, kteří to vůbec nikdy neviděli. Takže se toho tak nějak jenom uchopím to velmi rychle, že jo, není čas. Čas není právě. A já to vezmu tak strašně rychle, že vám jenom řeknu, když se vždycky někdo ptá, mě nezbývá nic jiného, než vám říct, každá z těch knih vám něco dá. Dneska se při výběru říkte intuicí. Pierre mi dneska dokonce říkal, skoro v každé knize, schválně, kdo na to přijde první, je jeho moudro, které mu zjevil kazatel Pierrovi kdysi, který mu řekl, po cestě jdi vždy sám, nebo se všemi, nikdy jen s mnohými. A já jsem to dneska v sauně, dal jsem jedno kolečko sauny, abych byl jak prase, jo. Já jsem to dneska pochopil zase ještě o kousek hloubš, protože jdi buď sám, jako individuál, který ví, kam jde, nebo to aspoň zkouší, i když narazí za rohem, a nebo respektuj fakt ten celek, ať je se všema, nevyděluj z toho nikoho. Ne, že si vybereš skupinku vyvolených, že jo, a ty potom spasíš na nebesa nebo něco, to ne. To se mi právě na tom líbí. A v jedné té knížce to pravděpodobně není zmíněno. Takže, taková soutěž. Kdo dřív? Takže rozebereme si knihy, tři. To ne, tady to by trvalo, aha. Takže, podívejte. Cesta jako novela, pořád to říkám, je to pro Čecha dobrý si to přečíst, protože se tam o sobě něco dozvíme. Já jsem si vzpomněl na dětství, včera jsem šel po Václaváku předevčírem a Václavák je rozkopaný přesně tak, jak tam Pierre napsal. Pierre totiž psal tenkrát o daleké budoucnosti, že bude na Václaváku vykopaná nějaká díra a v ní tam budou nějaký mimozemšťani nebo po mimozemšťanech se něco hledat, to tam všechno je v tom příběhu. A já jsem tam tu díru viděl už v neděli, takže už se to blíží, jo? Už ji kopou. Je to svižná věc, doporučuji začít číst v sobotu ráno a pokud jste pomalí, tak s tím budete v neděli po obědě hotoví. Pokud jste rychlí, tak už můžete jít v sobotu večer do kina. Den svatého Ignora je román, naproti tomu, já to beru chronologicky, jak to napsal, jo? Ten, když se do toho pustil Pierre 13 let, a různě to předělával, tak si myslím, že to je, proto je to tak hutný. Je to těžký ke čtení, ale ty výsledky, to je něco, jak když se dostáváte do ořechu, jo? Jak to nejde a nejde a čím víc, tak pak vám víc chutná si. Tak to je ono. A ten Den svatého Ignora, někteří lidi říkají, hele, už to čtu po čtvrté, a ty jsi to dneska nazval v autě, že to je na první čtení je nějaký dárek. První plán tomu říká. On říká, ano, při prvním čtení se dostaneš do prvního plánu. Prostě tam něco najdeš. Ovšem při druhém čtení se dostaneš do druhého plánu. Kolik těch plánů je? Ani autor neví. Takhle je to napsané. Mám radost z toho, že už píšou lidi, když zachovám chronologii, psychologii souhlasu.
mě natchnul v tom, že konečně napsal knihu, která se dá číst odprostřed a začíná dávat smysl i tak. Protože to není příběh, ale je to vlastně taková učebnice, nebo jak bych to řekl, průřez tím vším, čím my žijeme a s čím vším souhlasíme, aby se nám dělo. Protože tady na této knize jsem si skutečně uvědomil, že všechno, co se mi děje, to já si nejenom, že přitahuju, ale já k tomu i dávám ten souhlas. Opravdu to tak je. A ve chvíli, kdy začnu být víc vědomý, tak si teprve můžu regulovat, co se mi do toho života dostane. Úžasná věc. Kdyby někoho zajímalo, co to skutečně je víra, nebo přesvědčení, nebo porozumění, porozumění je dřina, taky pěkná, předsudek a blud, názor nebo postup, předporozumění, všech 8 prvků tady je krásně rozebraných. Takže ta psychologie souhlasu je taková naštěstí psaná způsobem, že čtete trošku moudrosti a když tam pisatel cítí, že už toho je dost, tak napíše, dám vám takový příklad, tak jako na těch přednáškách. Takže je to milosrdně proložený, ta profesorská přednáška, i něčím takhle příjemným. No a z mrtvých stání je něco, co bude mít zítra křest oficiální. Je to tady teprve někdy nějak 14 dní nebo 3 týdny narozeno. To je kniha, která se týká typicky dneška. Je to kniha něco mezi románem a novelou. Jak to nazýváš? Román. Tak je to román. Já totiž pod pojmem román mám prostě toho ignora, který teda jako se fakt čte těžko. Ale jo, je to nádherně napsaný román. Běží tam několik rovin, běží tam několik příběhů. A zvláštní je, že když jsme se bavili v autě, teď po cestě sem o tom, jak ty roviny jsou tam, jak se vlastně přepíná mezi nima. To je jako máte film, že jo, koukáte někam domů, tam se něco děje, pak se to přepne, je někdo jiný někde jinde a tak dále. Tak tyhle ty roviny, těch je tady několik a jsou tak šikovně stříhaný, že vám ani nepřijde vlastně postupně, že se přepínáte z jednoho na druhý, prostě krásně se prožívají příběhy dohromady a dává to potom ten celistvý obraz. Je to něco, co bych řekl, tady hodně lidí překvapí tím, jak to přináší nový pohled na vztahy, například mezi mužem a ženou. A taky, jak jednoduše se můžeme chytit své vlastní síly a vystoupit z toho bludného kruhu, který právě nám potom tady spoutává ty ruce, nebo si to aspoň myslíme. Protože když vás někdo tady v té knize je jeden z hrdinů postavený před úplně tvrdý, jasný úkol. Buď budeš se mnou, nebo tě zabiju. A máš na to 3 dny a přemýšlej. Je to velmi zajímavá věc, jak se k tomu člověk postaví. Nevím, jak bych se k tomu postavil já, ale obdivuju tady tohleto, jakým způsobem je to napsaný. Protože takhle zobrazit celý to drama, který okolo toho vzniká, to je, pro mě je to tak něco nádherného, že začínám rozumět tomu, co to vlastně je opravdu to hrdinství a že každý z nás ho tady máme na dosah v sobě. A pro mě největší hrdinství je skončit co nejdřív. Takže to je zhruba všechno, co jsem vám chtěl říct o knížkách. Děkuju. Děkuju za pozornost. Takže přístroj. Tak dobrý večer. Dneska Milan teda opravdu byl stručný, teda aspoň z mýho pohledu to tak je. Samozřejmě chápu, že každý to tak nemusí vnímat, ale já jsem za to vděčný. Mně nejde jenom o tu stručnost, jo? Mně se zdá, že člověk může mluvit klidně dlouho, ale je dobrý, když je to o něčem. Že to má nějaký věcný obsah. Třeba sledujete politiky, tak tam to slovo politik, že to množství těch tiků tam opravdu je jako až zarážející a člověk se často ptá, proč tam teda chybí ten obsah, ale pak pochopíte, že v tom je ta magie. Že jo? Je poutat pozornost k ničemu. Vím, že jednou jsme měli takovou, v divadle občas řešíme, člověk se tomu neubrání, neříkám, že přímo politickou situaci, ale určité návrhy směrem ke zlepšení našeho společného života.
A jednou jsme s Jaroslavem Duškem jako dospěli jakýmisi rozhovory k něčemu, co jsme označili jako pavučinový zákon. A ten zákon by vypadal tak, že když se k volbám dostaví 40% lidí, tak se obsadí 40% křesel. V senátu, v parlamentu, ve vládě, v těch zastupitelských orgánech. No a 60% křesel, protože se těch 60% lidí nedostavilo, tak bude neobsazeno. Proto pavučinový zákon. Jo, ta křesla by zarůstala pomalu pavučinami. A nám se to velmi líbilo a máme s tím i nějaký zážitky. S touhletou novelou. Například náš kolega Zdeněk Konopásek, což je docent sociologie, byl vyzván, to už je hodně, hodně dlouho dozadu, aby se nějak sociologicky vyjádřil k nějakým volbám a k nějakým politickým úvahám. A on, jako bylo to potom na takový veliký dvoustraně, kde byl jeden z těch který měl být volený, nějaký kandidát, nevím, jestli na toho prezidenta nebo na koho, pak ještě nějaký druhý. A do toho tam pan Konopásek se svojí docentskou úvahou se tak jako rozmáchl o pavučinovém zákonu. Vyvolalo to prej neuvěřitelně silnou debatu mezi čtenáři a zároveň chodilo dost reakcí tomu panu Konopáskovi a úplně některý byli velmi sprostý a velmi skutečně vulgární. A on, protože je docent sociologie a učí lidi komunikovat na webových sítích elektronických, tak si vyhledal ty základní domény, ze kterých se to píše a říkal, že byl velmi překvapený, že některý skutečně šli až od těch kolegů toho pana prezidenta, tehdejšího, který ho nebudeme jmenovat. Takže to bylo zajímavé, říkali jsme si, a výborně, když se potrefená ozve, to je vždycky dobrý, jako, to znamená, že to k něčemu spěje. No a potom Jarda Dušek natáčel nějaký film, který režíroval už ne prezident, ale takový pán, který ho furt všichni považovali ještě za toho prezidenta, pan Havel. A tomu on v nějaký volný přestávce v tom natáčení vyprávěl tady o tom pavučinovém zákonu a pan Havel prý řekl, no to je krásný zákon, ten nemůže projít. A pak mě ještě nadchlo, že prý pan Havel říkal tomu Jardovi, říkal, a proč vy nechcete být tím prezidentem? A Jarda říkal, já bych to nemohl dělat. To nekonečné sezení a právě žvanění o ničem, já bych to prostě nevydržel. Já hraju divadlo a to musí být o něčem, prostě, aby to někoho zajímalo. Že jo? A on prý řekl, no tak pro mě jsou horší ta rozhodnutí. Muž se sebereflexí, zaplať Bůh, že aspoň je schopen vidět své vlastní omezení. To, kdybych, to často stačí, že jo, pro to, aby člověk mohl vůbec existovat tak nějak normálně. A dneska teda bychom měli zaměřit pozornost na, řekněme, že název té přednášky nebo název toho večera po dohodě s pořadateli je načrtnut v tom směru čísla jako archetypy s tím dovětkem, který pochází ještě ze starých pythagorejských dob, že zřejmě je klidně možno, že matematiku vytvořil člověk a lidský duch, jakožto duch, který si tady hraje s tím prostorem a který tím ten prostor zkoumá, ale čísla nepochybně stvořil Bůh. To říkám pro ty lidi, kteří si dovedou třeba představit, že oni sami byli stvořeni od někud něčím, nějakou stvořitelskou silou, a že ta čísla, podobně jako ten člověk, anebo jako ten svět, jsou stvořená, tedy stvořitelskou energií. Samozřejmě jsou lidi, kteří, pro který tohle je pohoršující představa, protože svět vzniknul náhodou. A náhoda v tomto případě je nedopatření. Svět vlastně vzniknul nedopatřením. Mnoho lidí je o tom přesvědčeno, i se tak podle toho chovají. Myslím, že současný obraz planety zcela zjevně naznačuje, že lidé, kteří jsou přesvědčeni, že se to tady celý vyskytlo nedopatřením, momentálně jako, proto jsem vlastně nazval ten román Zmrt svých vstání, zdá se mi, že to, ty asociace jsou poměrně jasné, neboť, a to mě fascinuje, když někdo třeba říká, ano, tady jsme úplně sami uprostřed mrtvého vesmíru.
Kolem nás totiž všude je mrtvý vesmír. Kdybychom to nebyli my, a my jsme to nedopatřením, no tak je to tady v pohodě mrtvý. Kroužejí tady planety, prostě mrtvý, beze smyslu, nesmyslně, jo, jenom ta gravitace je nějak udržuje v těchto těch drahách, no zvláštně, že na sebe nenarážejí, ale to je taky nějaký nedopatření. Prostě baví mě tenhle ten, a miluju jeden příklad, který právě jsem se dočetl někde v takový tý trošku jakoby alternativnější literatuře, kde je napsáno, ano, představme si, že svět vzniknul náhodou. Dokonce, nevím, jestli určitě znáte ten obraz, jak do té prvotní polévky udeřil blesk a tím ten život tam začal jako kvasit. Jsou vědci, kteří jako dělají v laboratořích prvotní polívku a pouštějí do ní blesk. Možná vás to překvapí, jako nestalo se tam nic, jo? Možná se to trošku srazilo. Nějaký škvarek tam vzniknul, kvarek teda ne, škvarek jo. Ale život ne, život z toho nevzniknul. A nějaký chlapík si dal tu práci a říká, víte, ono, ta náhoda je zhruba asi takového kalibru, jakože vyrábíte letadla, máte fabriku, která vyrábí letadla a některé ty částky se vám třeba úplně nepodaří. Jsou to zmetky, nebo jsou jako, nechtěli jste to tak, rozmysleli jste si to, házíte to na takovou hromadu, jo, takhle vedle. No tak náhodou se stane to, že na téhle hromadě se ty částky, součástky srovnají tak, že vytvoří letadlo, které ještě odletí. To je asi tak kalibr té náhody. Jak asi tak může vzniknout život, jo? To je teda ten druhý úhel pohledu, připouštím a přiznávám, že já jsem spíše příznivce tohoto druhého úhlu pohledu, který zatím všim vidí nějaké vědomí a nějaký záměr a dokonce si troufám říct, že ten záměr ani není zlej. Že to je vlastně hezký záměr, který říká, pojďte na ten svět, pojďte do něj vstoupit, pojďte si hrát, pojďte se učit. Jarda nedávno přišel, já fakt nevím, kde on jako na to chodí, ale on komunikuje s obrovským množstvím lidí, obvykle jsou to právě nějaký vědci, takový osvícenější. A říkal, že snad dokonce u nás, tady v Českomoravské kotlině, jsou nějaký vědci, kteří začali hovořit s vodou. Což je dobrý, jako jo, tohle bylo vždycky vyhrazeno spíše chovancům pavilonu Ústavu pro choromyslné. Hovořit s vodou, to pro vědce není úplně běžná věc. Přesto už se našli takový odvážlivci, že hovoří s vodou, využili tradice, kterou zakládal ten pan Emoto, a najednou se ukazuje jakýsi jazyk, voda používá nějakou gramatiku, nějaký smysluplný, samozřejmě náhodou. Voda vlastně ve skutečnosti vůbec nic neříká. Jo, ale oni jsou tak pošetilí, že prostě něco, takový čáry, máry z toho vyvozujou prostě. To, taky konec konců, to se potom těžko jako rozporuje, že jo, co ta voda vlastně říká nebo neříká. No, každopádně prostě tito vědci se pustili do rozhovoru s vodou. Voda údajně jim sdělovala velmi zajímavé věci. A když, jako to tak obvykle bývá, znám to i já, jakožto terapeut, když dojdeme, jak Jung má hezký termín, dojdeme na hranici našich možností, což se v rozhovoru někdy stává, no tak ti vědci dospěli na hranici těch možností a položili logickou otázku, kterou člověk v tuhletu chvíli vždyčnou klade, buď terapeutovi nebo někomu, o kom si myslí, že má rozsáhlejší vědomí. Milan se domnívá, že já disponuji nějakými klíči. Nevím, jak na to přišel, ale proč ne? Takže ti vědci nabyli dojmu, že voda disponuje klíči a položili otázku. Co máme dělat? No, jako myslím, jako lidstvo. Rozumíte? Voda je asi upozornila na některé problémy, které už jsou dneska poměrně zjevné. Co teda máme dělat? No. A voda položila úžasnou odpověď. A dokonce oni prý říkají, že ačkoliv tu otázku kladli opakovaně a i jako variovali, tak voda už odpovídala stereotypně. Řekla, hrajte si a učte se. Je to potvora. Nechce to dělat za nás. Tváří se, jako kdyby věděla něco víc než my. A velmi k podobnému
obrazu můžeme dojít ve chvíli, když začneme zkoumat, co to teda jsou ta čísla. A máme teď na mysli přirozená celá čísla. Jo? Nebudeme se bavit o nějaký složitější nějakým integrálním počtu například. Jo? Mě vyprávěl jeden člověk, který v 50. letech potřeboval něco od komunistů, tak chodil do něčeho, čemu se říkalo VUML, Vysoké učení marxismu-leninismu. A tam měli nějakého lektora a ten jim vysvětloval, že sovětští dělostřelci za druhé světové války skutečně disponovali velkým mistrovstvím a dokládal to na tom, že stříleli pod úhlem sinus 1,6. Mně to nic neříká. Myslím, že většině z vás asi taky ne. Jo? Museli byste si vzpomenout, že někde na gymnáziu nám vysvětlovali, že sinus může dosahovat stupně od 0 do 1. V tu chvíli už by vás to možná zaujalo, jak je to možné, že sovětští dělostřelci stříleli pod úhlem 1,6. Podle těch, kteří se zabývají tímto typem matematiky, to možné není. To ten muž taky jako vznesl jako dotaz. Jak mohli sovětští dělostřelci střílet pod úhlem 1,6, když sinus dosahuje 0 až 1? Lektor se zamyslel a řekl, v tom právě spočívalo mistrovství sovětských dělostřelců. Velmi často narážíme na podobné pocity a domněnky a dojmy, když se začneme zabývat přirozenými celými čísly v tom jejich archetypálním modu. První, co bych chtěl říct, a uvést nás alespoň trochu do těch úvah, a chci říct, že dneska bych se omezil možná na prvních několik, možná 1 až 4, třeba od 1 do 4, uvidíme. Jako nechtěl bych vás přehltit, spíše pojďme se s tím zabývat trochu důkladněji. První, na co narazíme, a je to vlastně mimořádně zajímavý, je to, že archetyp jako takovej, a chtěl bych říct, že jsem, už je to dlouho, ale měl jsem takový sen, že jsem byl na nějaký škole a tam byla paní ředitelka a říkala, my tady učíme podle Junga. A já jsem říkal, to je skvělý. Jak to děláte? A ona, pojďte se podívat. A teď jsme šli chodbou a tam byly dveře zavřený a na nich bylo Jung římská 1. Já jsem říkal, to je parádní, co je asi za těma dveřma? A ona, počkejte, tím se nezdržujte, pojďte dál. Jung římská 2, Jung římská 3 a Jung římská 4. Takhle tady učíme, podle Junga. To je síla, co? Jsem si říkal, aha. Takže o Jungovi asi mnozí lidé mohou uvažovat, jsou zcela jistě někteří lidé, kteří si třeba koupí i jeho knihu, jednu nebo třeba dvě, nebo i víc. Ale kolik je těch lidí, kteří skutečně dovedou chápat jeho úhel pohledu? Jak je to vlastně s tím, když se použije slovo archetyp? Víme, co to je? Já jsem docela rád, když mi nějaký klient řekne, prosím vás, co je to vlastně ten archetyp? Já to fakt nechápu. Mě to potěší, protože se mi zdá, že tenhle člověk se tím jako zabývá. Jo? Pro mnoho jiných lidí, no archetyp, to jsou přece archetypy. Ne, to nevíte. To je Jung římská 1 až římská 2. Jo? Římská 3 to už je synchronicita. A to taky nevíme, co to je. Jo? Takže já bych chtěl jenom pro začátek vlastně možná zopakovat, a omlouvám se, že to je třeba nošení dříví do lesa, že archetyp je vlastně nenázorný model. To znamená, je to něco, co ve viditelném světě nelze nikdy uvidět. To je dost důležitý. Z určitýho jiného pohledu bychom mohli říct, že to je jakoby protiklad pudu. My sice vidíme pudový jednání, a vyvozujeme z něj, že se to děje na základě pudu, potravinového, sexuálního, společenského pudu. Jo? Jako, ale v podstatě taky nevíme, odkud ten pud pramení. Nejlepší vysvětlení, který máme, je, že se to osvědčilo. Jo? Že v tom vývoji toho života se tento typ chování osvědčil a určitě, když se loď potápí, tak krysy jako utíkají. Když se to stane na otevřeném moři, tak jim to rozhodně nepomůže přežít. Ale ve všech 100 milionech let existence krysí
smečky nebo krysího společenství, to pomáhá přežívat. Dalo by se říct, že někdy archetypy, které jsou podobně nenázorné a neviditelné, jak říkám, my nevidíme, neznáme ty konkrétní případy a konkrétní situace, ze kterých put byl vlastně jaksi destilován, tak u archetypů je to ještě komplikovanější. Mně se velmi líbí jedna z definic, samozřejmě Jung jako jedna třetina celého jeho díla je definice archetypů. Z různých úhlů pohledu. A velmi mě oslovila jedna definice, ve které on říká, je to nevědomá připravenost rozumět určitým situacím určitým způsobem. Je to zvláštní, jakmile se otevře určitý druh situace, něco v člověku jí rozumí, ačkoliv tu situaci vlastně nikdy předtím nezažil a nemůže jí znát. Jo? Proto za určitých situací se vlastně spouští určitý model chování. Jo? Myslím si, že velmi zajímavý příklad jsme zažili před druhou světovou válkou, kdy v Německu se vlastně rozpoutal a vyloženě ožil archetyp stínu, kolektivní archetyp stínu. Samozřejmě každý z nás nějakým způsobem žije se svým stínem a řekl bych, že když si otevřete jakýkoliv noviny a přečtete si jakýkoliv, ani nemusíte číst ty články, to je zbytečný, stačí nadpisy. Doporučuji, ty články moc jako ani neotvírejte. Dneska už ty novináři pracují, takže právě oni jsou placený za ty otevřený toho rozkliknutí toho článku. Jo? Takže nejlepší je si číst jenom nadpisy. Tím nikoho moc neživíte. Ale můžete zjistit hodně o stínu. Zadarmo, úplně. Jo? Mnohé nadpisy, obvykle tak třetina a víc, se přímo týkají konkrétně stínu. To znamená, že například žurnalistika a tenhle ten veřejný prostor je určitý druh hygienického způsobu zacházení se stínem, neboť určitě je pro mě lepší, že stín má někdo jiný a že je nějakým způsobem pojmenovaný a já na něj můžu ukázat a říct, vidíte, to je teda hrůza, co? A hned je mi jako líp, protože jsem se svýho stínu trochu zbavil a nemusím se jím zabývat. Horší je to, a to je přirozená situace, nechci rozhodně budit dojem, že s tímhle by se mělo něco dělat. Jo, pochopitelně, že kdyby víc lidí si skutečně začalo uvědomovat svůj stín, tak první, o co ztrácejí zájem, je například zpravodajství. Jo, o to okamžitě ztrácíte zájem, protože váš vlastní stín vás tak zaměstná, že na to nemáte ani čas koukat se jako na třísky v oku druhého člověka. Vaše břevno vám úplně postačí. Leckomu na zbytek života. A zaplať pán Bůh. Jo? Rozhodně se z něj stane lepší a poctivější člověk. Zatímco, ačkoliv tento stín nikdo nemůže nahmátnout, a můžete si třeba myslet, že to byl Hitler, ale ve skutečnosti vám stačí ne příliš mnoho složitějších úvah, abyste dospěli k tomu, že kdyby tady chodil jeden takový pitomec a říkal tyhle ty věci a nenašel nikoho, u koho najde tu rezonanci, tak se kolektivní stín nemůže dát do pohybu. Není to možný. Jeden pitomec bude chodit, párkrát dostane prostě nafackováno, pak si řeknou, hele, to je ten pitomec, nebavte se s ním. Ale to tak není. Právě naopak. Protože kolektivní stín byl připraven vystoupit ze své anonymity, byl připraven uchopit dějiny, no tak se to mohlo stát. A pro nás, a tady bych chtěl jako ukázat na to, v čem je ten náš problém, my to potřebujeme personifikovat. My potřebujeme říct, no ale ten Hitler byl přece sviňák, ne? Nebo nebyl? To potřebujeme, ale to nám vůbec nepomůže pochopit kolektivní stín. Řekněme, že vřele doporučuju na tohle téma, je geniální kniha, myslím, Dušan Hamšík se jmenuje ten autor a ta kniha se jmenuje Génius průměrnosti, kde je perfektně popsaný, proč tenhle člověk se mohl stát tím médiem, skrze který se tento archetyp jakoby objevil v našem světě a začal jednat. Ale samozřejmě, že tak jako v každém případě, když jedná archetyp, nemůžete za A obviňovat žádného konkrétního člověka a za B znovu jste v prostoru nenázornosti, neuchopitelnosti, abstraktnosti. Jo? Proto, jak říkám, z jedné strany je to
nevědomá připravenost porozumět určitým situacím určitým způsobem a z druhé strany bychom mohli říct, což je taky velmi krásný příklad, je to něco jako krystalová mřížka. Tu taky nikdo nikdy neviděl. A přesto víme, že na základě kubické krystalové mřížky vznikají tyto konkrétní krystaly. Každý je jinak, velký, každý má jiný tvar, ale vnitřní struktura je u všech stejná. A tak je to i s archetypy. A proto se archetypy mohou objevovat jako barvy, jako obrazy, jako témata, jako intelektová témata. Jung říká, vždycky, když něco končí na ismus, můžete si být jisti, že zatím stojí archetyp. A je jedno, jestli je to optimismus, nebo pesimismus, nebo komunismus, nebo kapitalismus, nebo maoismus, je to úplně jedno. Tím je řečeno, že se to týká víc lidí a že to je vlastně něco, co se univerzálně objevuje. Je to univerzálně přítomné v každém člověku, jako latentní potenciál, připravený na to, aby se dal do pohybu, anebo aby zůstal spící. To je jedno. V každém případě to můžeme uchopit v těchto těch různých úrovních, různých rovinách, vyprávíme si o tom pohádky a samozřejmě velmi podobně se na archetypy, jakožto na nenázorné formy, můžeme podívat jako na přirozená celá čísla. Proč? Já jsem uvažoval o tom, jestli uvádět nějaký příklady. Věřím tomu, že jste se s mnoha takovými příklady museli setkat. Miluju větu, má to spočítaný. Ta něco říká, že jo? Mluví o nějaké zkušenosti. Mluví o něčem, co známe. Mluví taky o něčem, co je nějak limitováno. A kdo, když to má spočítaný, kdo mu to teda spočítal? Jo, někdy to slyšíme z té druhé strany. Pán Bůh ti to spočítá. Taky to tak je. Matematici a hudebníci, pokud by se někdy opravdu mohli spolu začít domlouvat, a bylo by to velmi pěkný, bohužel každý žije v trochu jiném světě, by možná zjistili, že hudba a matematika jsou si nesmírně blízko. Nejenom tím, že se dají vyjádřit číselně určitý frekvence, ale taky tím tou přesností a tou uspořádaností, tím tou vnitřní strukturou, která v tom stvoření, v tom našem světě, je jakoby imanentní, to znamená, že už ji tam objevujeme, už na ní narážíme. Nemluvím o Fibonacciho číselné řadě, že jo, která je mimořádně fascinující a zdá se, jakoby příroda podle ní byla tvořena. Ještě dřív, než na to přišel člověk, ještě dřív, než abstrahoval, jo, tu určitou zákonitost, tu určitou přesnost. Stejně tak, němčina má nádherný slovo erzählen, který znamená vyprávět, ale v němčině to znamená jako vypočítávat. Jo, jako vypočítávat události. Stejně tak, jako když někomu něco vyčítám. Tak to taky jako počítám vlastně. Hele, podívej. Jo, a to jsem ještě zapomněl. Jo, tak tohle už jsem ti jako vyčetl, tohle to taky jako vyčítám, tohle taky ti mám za zlý a úplně jsem zapomněl na tvoji matku. To je něco šíleného. Taky to s tím vlastně souvisí. A když bych šel na tu úplně bazální, úroveň, tak bych musel říct něco to, co jsem nedávno se dočetl u Junga právě v jeho studii o synchronicitě, kdy on říká, velice často, pokud zkoumáme nevědomý materiál, tak se dostáváme do nestrukturovaného pole, kde nemáme informace. Je tam mlha, je tam tma, místo zvuků se ozývají nějaký jenom prostě nějaký echo, ale přesto, i když mám úplně zanedbatelný snový materiál, nebo i když mám úplně zanedbatelný nějaký kauzální materiál, přesto ještě zůstává alespoň počet. Někdo mi například řekne, sny si vůbec nepamatuju, pamatuju si jenom jeden. Buďme si jisti, že tento sen stojí za pozornost. Pamatuju si dva nebo tři. Kolik tam bylo lidí? Přišli tam nějaký lidi. Kolik jich bylo? Tři. Předtím to neřek. Najednou říká, že byli tři. Nevíme, jaký to byli lidi. On to taky neví. Ale byli tři. Ještě zajímavější je, když řekne, no, byli tři nebo čtyři.
u výslechu na kriminálce tahle informace nemá skoro žádnou hodnotu, avšak pro analytika má cenu zlata. Znamená to, že mysl tohoto člověka varíruje mezi trojkou a čtyřkou. Každý z těch čísel má jinou psychickou a psychologickou hodnotu, takže se zdá, že tento člověk má vnitřní dilema, o kterém vůbec neví. Ale jeho sen říká, no, 3 nebo 4. Počkejte, 3 nebo 4? 3 a nebo 4. 2 nebyly? Ne, 2 určitě ne. 5? Ne. 3 nebo 4. Duše, dilema, kterým trpí tento člověk, personifikuje do tohoto obrazu. Nevím nic, ale tohle vím. Takže už vím aspoň něco. Jo? Velmi často mi klient říká, no sny vám ani nebudu říkat, mě se zdají úplný kraviny. Říkám, a něco z těch kravin vylovíte? No, jo, furt chodím, furt bloudím v nějaký takový budově. Rozumíte? Zase z pohledu racionalistického by se mohlo zdát, že ten sen nemá žádný význam a žádný smysl. Přesto z analytického pohledu je to poklad. Bloudím, furt bloudím v nějaký budově. To stačí. Franz Kafka by o tom napsal v pohodě román. Plně v klidu. By to jenom prostě rozšířil, jenom by to rozvedl. A najednou by se ten snící v tom třeba našel. Že? V jaký budově asi chudák bloudí. Takže to, že čísla mají nějaký smysl, a chtěl bych teda říct, tady to, myslím, někdo redukoval na nějakou numerologii, já nemám vůbec nic proti numerologii. Jo. Je to věda, která je stejně smysluplná jako každá jiná, jako třeba každý nástroj je zajímavý, krumpáč. Skvělý nástroj. Jo. Můžete jim člověku ublížit a můžete jim postavit dům. To znamená, že nejde ani tak o tu metodu jako takovou, ale o ty ruce, ve kterých se ocitne. To si myslím, že je to nejpodstatnější, jako u každé metody. Někdo řekne, a numerologie je taká blbost. Jiný vám řekne, numerologie, ta mi pomohla pochopit podstatu mýho života. A já si myslím, že numerologie je v tom úplně nevině. Jo? Jde o to, jak ten člověk to uchopil. Jde o ty ruce, ve kterých se ten nástroj ocitl. A tak jeden, řekněme, samozřejmě je, teď nechci zase už jako zacházet příliš hluboko v těch souvislostech, ale čísla jsou velmi zvláštním způsobem vyjádření mentální kolektivní úrovně. Neboť u přírodních národů se exaktní počet téměř nevyskytuje. Téměř ne. A přesto při analýze jejich filozofie můžeme dospět k tomu, že mají dvojkovou soustavu. Jo, matematik bych vám to řekl. Řekl by, jo, to je zajímavý. To je dvojková soustava. Téměř nikde u přírodních národů nenajdete desítkovou soustavu a dvanáctkovou už vůbec ne. Jo. Naproti tomu Májové a jejich matematické soustavy jsou naopak daleko vypadají propracovanější než ty naše. Oni mají třináctkovou a dvacítkovou. To zase neznáme my. Jo? Takže, jenže oni zase nejsou takový primitivové, že jo? Ty došli tak daleko, že vybudovali civilizaci a pak ji prostě opustili. To se nám ještě nepovedlo. Mě nedávno říkal jeden kolega, že mluvil s delfínama, říkal, jestli nemá jít jako do blázince, že na něj mluví delfíni. Já jsem říkal, o to tolik nejde, jo? Podstatnější je, co ti řekli delfíni. Říkal, delfíni mi říkali, že taky žili na souši, ale souš je z pohledu dlouhodobého přežití nestabilní médium. Je to složitý přežít na souši. Možná proto děláme ty civilizace, abychom se jako ochránili před těma zvláštníma nebezpečíma, čímž je samozřejmě naopak přivoláváme. Tak delfíni to vyřešili tak a kytovci, že se vrátili zpátky do moře. Tam se katastrofy přežívají líp. A delfíni ukončili svoje sdělení tím, že řekli tomuhle chlapíkovi, vy na to taky přijdete. Jenom doufáme, že to bude dřív, než otrávíte veškerý vzduch a veškerou vodu. Protože potom by to i nám už nebylo nic platný, že jsme odešli do toho moře. Takže
v tomto smyslu samozřejmě delfíni by se podobali těm májům. No, někdo, kdo už vytvořil něco, nějaký způsob, řekněme, vyrovnání se, jo, jako přizpůsobení se životním podmínkám, a potom, když zjistili, že to nikam nevede, tak se sebrali a odešli. Aspoň já to takhle, to je pro mě, takhle já chápu odpověď na jedno z největších tajemství archeologie, jako proč ty Májové odešli z těch měst, když vlastně o žádný katastrofě se tam jako stopa neobjevuje, války se tam taky nevedly, ani hladomor tam jako nebyl, nic tam není prokázaný tohoto typu. A mně připadá jako nejrozumnější vysvětlení, že takhle jednoho dne seděli a říkali si, to jako, co my tady děláme? Tamhle je ta příroda, jako, proč se tam nevrátíme? Proč jsme z ní vlastně odešli? Tak se tam třeba vrátili, ale jejich mysl, jejich kultura vytvořila velmi zajímavý matematický modely. Pro nás dneska řeklo by se velmi inspirativní, jo, protože dvanáctková soustava není tak zajímavá jako třináctková, například. Jo. Ale to je spíš pro ty, kteří by se tím chtěli víc dohloubky zabývat. Když postupujeme tou historií mentálního zrání, tak je asi dobře zkusit si lépe představit, že to, aby se v našem mentálním poli objevilo nový přirozený číslo, znamená dostat se do určitého duchovního stavu. Dokonce si můžeme představit, že člověk, který je ve zcela nevědomém stavu, se s žádnými čísly vůbec nesetkává. Vřele doporučuji jednu takovou knihu, myslím, že ten autor se jmenuje Dan Millman, a ty jeho dvě knihy se jmenují Cesta pokojného bojovníka, Římská 1, Římská 2. Tady doporučuji tu Římskou 2, protože tam on například ukazuje jednotlivý čakry jako typ, jako ta pole, skrze která se dostáváme k těm vyšším číslům. Od jedničky ke dvojce, k trojce a tak dále. Jo? Že to vlastně souvisí i s těmi čakrami. A ten, kdo je v té první čakře, v podstatě skutečně asi nevnímá vůbec nic a jedničku už vůbec ne. Tu může začít vnímat ve chvíli, kdy to mentální pole opouští a dostává se do zajímavějšího a složitějšího. Možná jsem si ještě říkal, že na začátek, jo, chtěl jsem říct tu teda paralelu, jo, kdyby to někoho zajímalo, tam je to asi nejzajímavější, tak jeden z nejzajímavějších zdrojů, ze kterého určitě čerpá moderní numerologie, jsou nejenom platonici, ale celé staré Řecko. Celé staré Řecko, které vlastně zkoumá čísla jako archetypy, což oni samozřejmě ještě vůbec nemohli vědět, ale svým způsobem se tím zabývali a dokonce v jejich případě poprvé je číslo rovná se božstvo. Měli ta čísla přiřazená i k konkrétním bohům. A je to mimořádně zajímavé, když se potom díváte na to z tohoto úhlu pohledu, protože to odkryje základy moderní numerologie. Já jsem přemýšlel o příkladu, který by pro nás mohl být pochopitelný, a jeden mě napadl, třeba vám něčím bude užitečný. Číslo 1 je číslem, které jako takové tvoří jednu z největších záhad. Jsou někteří lidé, kteří vám řeknou, 1 to je ego. Máte v numerologickém říšce 5x jedničku, to byste se měli odstěhovat na pustý ostrov. Nemůžete žít mezi lidmi. Jasně, ale každý archetyp má minimálně dvě úrovně, které můžeme vnímat a které můžeme rozvíjet. To má každý archetyp, jako každý potenciál. Má stínový aspekt a světelný aspekt. Má tedy aspekt, který není vědomý, a má aspekt, kterého si můžeme být vědomi. Jde o to, který z těch aspektů rozvíjíme, případně který nás začne ovládat. Takže zcela jistě se dá říct, že jednička může být archetyp, který vede k egoismu, ale věřte tomu, že žádný příslušník staré čínské kultury by vám nic takového neřekl. Rozhodně ne. Mluvili by spíše o jednotě, jednotnosti, integritě a něčeho, co se blíží božství. Oni ještě to ego neměli tak asi
nabuzený, jo, ještě neznali ten obecný kolektivní egoismus. Spíše se drželi té podstaty, která v té jedničce je skrytá. A nejtajuplnějším obrazem jedničky je takzvaný lineární bod. Naše moderní věda se sama o sobě domnívá, že se osvobodila od mytologie. Například fyzika, anebo teorie velkého třesku. To je nesmírně racionální teorie. Ta říká, co tu bylo ještě předtím, než tady byl hmotný vesmír. Samotná ta otázka a její opodstatněnost, tím se nikdo nezabývá, tím se nikdo netrápí. Ale zcela jistě tady muselo předtím něco bejt. No a naše racionalistická věda, to ví, nebojte se, že by to byl nějaký mýtus, říká, že tady byl lineární bod. Když zkoumáte definici lineárního bodu, nemůžete se zbavit dojmu, že se jedná o čistou mytologii. Neboť vše, co momentálně je projevené, bylo v tomto jediném bodě. Jsem rád, že si to neskoušíte ani představit. Až hodně někdy nebudete mít co dělat. Meditujte o nelineárním bodu. No, to je, vole, to v podstatě jedno. Oni říkají lineární. Já si myslím, že nic takového neexistuje. Nejlepší, co jsem někde slyšel o velkém třesku, se ptal jednou muzikanta a ten říkal, teorii velkého třesku musel vymyslet někdo, kdo má rád výbuchy. Mimochodem, dneska už to vlastně revidovali, tady celý tenhle ten úhel pohledu. Už jsou teorie, které říkají, že nic takového neexistovalo, protože našli nějaký relikty záření, který je mnohem, mnohem starší než nějakých 7 miliard let. A vlastně existuje naprostá opozice vůči tady tomu úhlu pohledu, která říká, svět vůbec nevznikl a už vůbec ne z lineárního bodu, byl tady vždycky. Přiznám se, že mě tenhle úhel pohledu připadá trochu racionálnější. I když je asi stejně nesmyslný jako tamten. Prostě je to naše hra, že jo? Je to naše mentální hra. Ale lineární bod je určitý druh mýtu, o kterém, když budeme meditovat, tak dojdeme k podstatě jedničky. Neboť, když se to hodně zjednoduším, tak bych řekl, a je zajímavý, že podobné náznaky najdeme v čínské knize I Ching, nelineární bod skutečně je něco, co nemůže existovat. Nemá to, i když teda oni tvrdí, že v tom byla hmotnost celého vesmíru. Jo. No, to je jedno. Oni tomu věří. To není mýtus. Rozhodně to nemůže samo o sobě tvořit vůbec nic prostorového a vůbec nic, o čem bychom mohli jakkoliv uvažovat. A to je tajemství jedničky. To je tajemství jedničky. Proto i čínská hlubinná filozofie jedničku vynechává. V podstatě říkají, yin a yang jsou dvě síly, které tvoří vesmír. Kdybychom měli být důslední, pak bychom jedničku museli počítat jako první lichý číslo. Ale už Číňani řekli, kolem jedničky budeme raději tiše obcházet, abychom ji nějak nepoštvali proti našemu světu. Proto pro ně první uchopitelný lichý číslo je trojka. A to je taky pro ně obraz yangový energie. Obraz yinový energie je pro ně dvojka. Takže jednička v tomhletom smyslu je tajuplná stejně jako ten lineární bod. Ale zajímavý je, a tam už to pro člověka může být pochopitelný a představitelný, že dvojka by mohla vzniknout, myslím, že někde nevím, ve třetí, čtvrtý třídě, kde zašly ty slovní úlohy, auto jede z bodu A do bodu B. Úsečka je moment, který vznikne přirozeným pohybem, do něhož uvedeme bod, tu jednotku, čára. Je to sice dvojka, ale když uvažujeme důsledně, tak to žádný rozměr ještě nemá.
Nemá to žádný rozměr, je to jenom úsečka. Nic jiného to není. Ve smyslu duchovním je dvojka krajně nepříjemným číslem, a to ze dvou důvodů. Jednak naznačuje, že nejsem na světě úplně sám. To je ten moment, kdy se objevuje ta druhá čakra. Jo? Do té mlhy, do toho ničeho, do toho nestrukturovaného prostoru, najednou je bod A a bod B. Je to ten okamžik, ve kterém sourozenec narazí na toho druhého. Ten buď už tam je, anebo se mu tam vetřel. To vetřelec. Doposud to bylo všecko moje. Matka byla moje, otec taky můj, slunce moje, všecko moje, hejbalo se všecko, jak jsem řekl, tak se to hejbalo. A najednou je tu. Narazím na něco, vůbec nevím, co to je, ale rozhodně, jako je to něco, co je tady navíc. Od té jedničky. Je tady dvojka prostě. Doporučuji někdy, kdyby někdo měl s tímhletím potíž, například, že jako je teda hodně lidí, kteří klidně v 70 ještě ani nezaregistrovali, že tady jsou jiný lidi. Ve skutečnosti, jo, on tak vypadá, oni se naučí reagovat a na červenou zastavějí. A nechají vás chvíli mluvit a pak zase řeknou to svoje. Ve skutečnosti to ještě nezaregistrovali, ale velmi zajímavý po téhle stránce jsou černoši a celá ta černá rasa a zejména hudba, kterou oni hrajou, v ní hodně je toho echa, ale přirozenýho. Jo, oni to tam nedodávají ještě tou elektronikou, oni to tam mají v těch nástrojích a to je vlastně to první, to echo je vlastně ten moment, ve kterém ten narcis, který je v té jedničce, už začne narážet na něco jiného než je on. Jo, v tomhletom smyslu. Dokonce ten mýtus o echo říká, že echo byla tak chudák, byla taková nešťastná a zoufalá, že vlastně ona nemohla nic než opakovat ty věty, které řekl už on, ten narcis. Jo, ona to vždycky jenom zopakovala. Neměla žádnou kreativitu. Proto to ještě není skutečná dvojka. Jo, skutečná odpověď to ještě není. Ale v té hudbě už se to naznačuje. Už tam se naznačuje ta vztahovost, ten obraz, ta odpověď. Jo, něco, z čeho můžeme už něco usuzovat. Proto se mi zdá to mimořádně zajímavý, ale samozřejmě rád bych zdůraznil, že Jung o tom, myslím, píše a upozorňuje na to, já bych si toho nevšiml, že nejsem znalec Bible, ale říká, je zvláštní, že v momentě, kdy vzniká dvojka ve starém zákonu, když Bůh odděluje horní a dolní vody, aspoň takhle to snad je, možná se mýlím, jestli je to nějaký kněz, tak ať mě opraví. Horní a dolní vody, najednou, ale to není, v tom není starý zákon jediný, jo, to se objevuje už v Babylonu, v Sumeru. V každém případě, zatímco při každém jiném stvořitelském aktu Bůh vždy komentuje to dílo jako dobré, anebo nevím kdo, až Bůh neříká, je to dobré, tam se říká, Bůh viděl, že je to dobré, takže tam musel být ještě někdo. To se taky říká, že když Bůh řekl, budíš světlo, tak zvuk už existoval. Je tam mnoho zamlčených předpokladů. V každém případě, jestliže teda ten stvořitel, když tvoří svět duality, tak nějak zapomene poznamenat, anebo ten, kdo to komentuje, že to je dobré. To by mohlo svědčit v tom směru, že nejenom, že tu ještě není žádný prostor, že tu ještě není žádný jiný rozměr než ta úsečka, ale bohužel jsem nepříjemným způsobem svázán to A s tím B na té úsečce. A mohu, a tomu se říká dualita, a v jistém smyslu je to nejčistší obraz pekla, který známe. Neboť ono by bylo velmi hezké zbavit se B, ale jak to mám udělat, když k tomu není žádný jiný prostor? Když jsme jenom na té úsečce.
Nevím, jestli jste to někdy pozorovali. Znám lidi, některým už se to stalo v životě, že začali jako pěstovat dobro. Já s nima rád o tom mluvím. Říkám, kdy se začali pěstovat dobro? No, když jsem si všiml, že svět je vlastně jako v hajzlu. Jo. Jak jste to dělali? Jak jste pěstovali dobro? No, já jsem nevěděl přesně, jak to mám jako dělat. No, tak jsem si řekl, tak já budu na lidi jako laskavý. Máte rád lidi? Ne, to jsou hrozný svině. Jo. Proč jste na ně teda byl laskavý? No, abych pěstoval to dobro. Aha. Dobře, dobře. Jak jste to dělal? V mém románu o Ignorovi je to o tom celých několik kapitol. Já jsem se nikam necpal, víte? Já jsem pozoroval, že třeba když jako přijede autobus nebo tramvaj, tak všichni se tam hrozně hrnou. Nebo na těch banketech, víte, dá se jídlo a všichni běží k tomu jídlu a tam se jako tlačí. Já jsem všem dal přednost. Jo, jako ať si každý nastoupí, jak potřebuje. A ještě jsem se na ně usmíval. Jak dlouho vám to asi vydrželo? No, asi tak 2 roky. To jste teda dobrý, jako jsou lidi, co to vzdávají dřív. Čím to skončilo? No, takhle jednou pouštím teda jako do toho autobusu úplně všechny. Pak jsem si říkal, teď už by byl takový moment, kdybych teda si i já mohl dovolit tam nastoupit. A do toho se tam nacpe taková korpulentní dáma, takhle loktem mě jako odstrčí a jenom pozoruju, jak se zavřou ty dveře a ten autobus odjíždí. Jo. Co to s váma udělalo? Já jsem velkou chutí prostě zardousit. Smazat z povrchu světa. Zdá se vám, že to je nějaké účinné dobro? No, proto o tom mluvím, jako mám pochybnosti. Mám pochybnosti. A to je ten problém. Ten problém spočívá vlastně v tom, že pokud se pohybuju v úrovni duality, tak čím více se chci vzdálit B, tím více jsem tím B vlastně posedlej. Čím více se chci vzdálit A, tím víc mě A pronásleduje. Podle mě je velmi zajímavý obraz, když si to zkusíte představit, ta houpačka. Jo? Mimochodem, třeba v astrologii je prokázáno, že mnoho, a vlastně prakticky bych řekl všichni, kdo to řeší vědomě a kdo nevědomě, existují 3 znamení, které jsou takzvaně duální. Neříkám, že všichni ostatní lidi jsou po téhle stránce šťastně a slastně jako vyřešení, to asi ne. Ale rozhodně, pokud jste v blížencích, ve vahách nebo v rybách, tak prostě můžete sice si říct o sobě, že jste blíženec, anebo váha, anebo ryba, ale není to tak. Rozhodně ne. Pokud jste v tomto znamení, v některém z těchto znamení, dualita bude vaším prokletím, něčím, co vás bude pronásledovat, dokud se s tím nějak nevypořádáte, a můžu vám ještě k tomu říct, čistě jako takovou do závorky, že blíženci to mají komplikovaný v tom, že dualita je pronásleduje na úrovni instinktu. Váhy to mají komplikovaný v tom, že dualita je bude pronásledovat na úrovni sociální. Váhám nebo vyvažuji. No a u ryb je to na úrovni duchovní, takže ten buď bude prostě masový vrah, anebo spasitel. Velký rozdíl mezi tím není. Samozřejmě, že mimořádně zajímavý je, když toto budete vlastně zkoumat, že můžete dojít až k tomu, k čemu by měl dojít každý, kdo je teda tímto postižený, že totiž je třeba v tomto smyslu se vracet zase k té jednotě. Jo? U ryb například je to zjevný. Ryby jsou 2, ale jsou svázaný za ocasy. Váhy, občas to říkám lidem, kteří trpí jako tím, že jsou v tom znamení váh. Říkám, to víte, já jsem ty váhy, no. Tam je skrde nahoru nebo dolů. A já jim říkám, já vám rozumím, já to chápu. Ale váhy by nemohly vážit bez toho bodu, přes který jdou ty misky. Zkuste si to uvědomit. To je ten bod lineární, já nevím jaký.
ale rozhodně jediný pevnej, který v tomto smyslu je. A bez tohoto bodu váhy nic nezvážej. Tam je třeba zaměřit tu pozornost. Jo? U blíženců je to samozřejmě velmi podobný, jo? Protože instinkty můžou být jako nepříjemný, ale naštěstí, že blížencům obvykle Bůh nadělil velmi bystrý intelekt a dříve nebo později k tomu mohou dojít. Jo? Ale třeba ne, to záleží na tom, jako kterou cestou se vydají. Mimochodem říká se o nich ten geniální příběh, který se vtýká, nepotkal jsem jedinýho blíženci, který by ho se to netýkalo. O chytrém ševci, že jo. V lese řádí obluda, každýho sežere. Každýho, kdo vleze do toho lesa. Nikdo už nechodí do lesa. Je tam chytrý švec a ten to jako prozkoumá. Zjistí, že je tam taková kaplička. Tam kaplička, prozkoumá tu kapličku a potom jde do toho lesa s tím, že předpokládá, protože je inteligentní, že ta obluda na něj zaútočí. A to je pravda. Ona na něj skutečně zaútočí. Říkejme jí, že to je ten instinkt, jo, ta pudovost, něco takového hluboko uloženého. A švec jako celkem to má jako dobře promyšlený, dá se na útěk a běží k té kapličce. Obluda samozřejmě běží za ním. Švec vběhne dovnitř, obluda za ním. On nad oltářem vyběhne takovým okýnkem, kterým se ta obluda neprostrčí, oběhne kapličku a zvenku ji zamkne. A je to vyřešený. Akorát člověk musí pochopit, co to konkrétně znamená. Že jo? A já tvrdím, a většina blíženců, ačkoliv jsou mimořádně inteligentní, tak tohle je pro ně krajně obtížný pochopit, že to znamená svoji vlastní instinktivnost vystavit situaci, kdy ji zavřu do té kapličky, a ona nemá jinou možnost, než se obrátit k tomu duchu. A nechat ji tam zavřenou tak dlouho, než to udělá. Jo? Na to má blíženec samozřejmě milion různých jako argumentů, proč to nejde. Ale to už je jako jiná věc. Snažím se tady obecně ukázat, co to je vlastně ta past té duality, kdy, a to se mně zdá, že ta houpačka je proto dobrý obraz, kdy někdo, na té houpačce se mu zdá, že je moc dole a chtěl by tam nahoru a tam se mu to líbí. A tak tam jde. Akorát, že ono se to zhoupne. To je ten jediný problém. Takže se zase odstne dolů. A to, co je teďka dole, je dole a to, co předtím bylo dole, tak to je teď nahoře. A tak on, protože je chytrej, tak jde zase nahoru. A ono se to zase zhoupne. A protože on je pořád ještě chytrej, tak jde zase nahoru. A tak ten člověk může jít pořád nahoru, pořád se ocitná dole, ujde mnoho kilometrů a ve skutečnosti neurazí vůbec žádnou vzdálenost. Protože se ve skutečnosti nepohybuje v žádném prostoru. Je svázán, to A je svázáno s tím B. To je dualita. Samozřejmě, že na této úrovni tam žádné řešení není. To řešení vzniká opravdu až v momentě toho třetího bodu a tam už si troufám říct, že jsme alespoň ve dvourozměrném, tady to je jednorozměrný, že jo? Ani nevím, proč se tomu říká rozměr, jo? Tam žádný jiný není, no je tam ta úsečka, ta vzdálenost, jo? Tam může být u někoho, se měří na centimetry, jo? U někoho třeba na ty kilometry a konec konců se zbíhají v nekonečnu, ale když je tam jenom jedna, tak s čím se zbíhá, to fakt nevím. Takže dvourozměrný prostor, který už je něčím, co si můžeme představit lépe, vzniká jako plocha. Mimochodem, je prý nějaký projekt, že bychom, jak se tady přelidňujeme, stěhovali zpátky do dvourozměrného prostoru. Už prý jsou o tom nějaký filmy instruktážní. A mohlo by to být zajímavý. Já myslím, že by to řešilo mnoho problémů, jo, který tady máme. Představte si, tam bychom se všichni vešli do takhle malinký jako plochy, třeba kdo ví, co všechno by se tam vešlo, tam by se možná vešly celý planety. Jo. Řešení je to pěkný, ale z tohohle pohledu, když se na to díváme teď obráceně, to znamená, že z té dvojky, ve které jsme jakoby lapeni, se dostaneme do trojky, do trigonu, tak v tuto chvíli se dostáváme někam, kde se můžeme osvobodit z duality. Neboť dualita v tomto případě, jak jsem řekl, není nic než čistý peklo a obvykle se z něj člověk nemůže dostat jinak, než tím, že získá určitou odvahu. Aspoň trigon je chápán jako obraz jisté odvahy,
Indiáni, ti majští, o kterých jsem se tady zmiňoval, tomu dokonce říkají trinitářská dualita. Všimněte si, že tady se to vlastně propojuje, ta trojka s tou dvojkou. Jo? Že i tady ta ambivalence vlastně je. Dost často se člověku stává v životě, že je lapen čistě v polaritě duální, tak dlouho, než začne skutečně vidět, že tam někde jinde je jiný úhel pohledu, někdy se mu odkrývá ve snech, jsou lidi, kteří to zažívají na drogách, anebo v hladovkách, případně když jsou hodně unavený, anebo to přichází úplně jaksi skrze nějaký zjevení. Tím se jako kdyby z nevědomého prostoru naznačuje, že nemusíme nutně se pohybovat jenom v tom AB, ale můžeme se pohybovat ještě v třetí úrovni, která vlastně to AB opouští. V tom, a teď chci ještě vysvětlit, proč teda, a samozřejmě, je velmi krásný obraz, je samozřejmě trojúhelník s tím vrcholem rovnoramenej, že jo, s tím vrcholem nahoru, obraz ohně, obraz zjasnění, obraz vykročení a určitýho typu odvahy. Proč? No protože je to taky v životě, jo. Může se vám někdy stát, pořád narážíte jeden na druhýho nebo sami na sebe. Myslím, že se občas říká, že kosa spadla na kámen. A velmi často při téhle události se vznítí jiskra. Když kosa spadne na kámen, anebo jeden narazí na druhýho, tak to nemusí znamenat jenom emoční bolest a určitý druh hněvu, ale může to znamenat i ozáření toho prostoru. Najednou člověku jako svitne, sice jenom na okamžik. Možná si to ani neuvědomí, možná se potom zase vrátí zpátky do toho běžného stavu. Ale přesto se v něm postupně sbírá něco, co skutečně se mi zdá nejlepší označit jako odvahu. Odvahu k vykročení. Já jsem jednou měl klienta a říkal jsem mu, ty by si měl už opravdu udělat nějaký skutečný kroky ve svém životě. A on vstal a udělal takhle tři kroky a řekl, právě jsem udělal tři kroky. To je zajímavý, že jo? Už to trochu chápal, ale zdálo se, že vykročit, skutečně vykročit, je pro něj ještě nepředstavitelný. Proto se bude ptát, jak, co, proč, s kým, kdy, kde a tak dále. Zatímco, když k tomu dozraje a skutečně v něm tahle ta síla už jako je nezadržitelná, tak prostě opravdu vykročí. V tom případě se jeho život radikálně mění, dvojka přerůstá v trojku a trigon, jak říkám, první obraz ještě ne skutečnosti jako takový, protože plocha je opravdu plochá a vlastně nemůže reprezentovat skutečnost jako takovou, ale reprezentuje tu touhu člověka vykročit za realitou, jo, opustit ten bludný svět, ve kterém už fakt nemůže vlastně vydržet a který ho je opravdu jako znechucený. Někdy mi klienti, kteří jsou v této fázi, říkají, slyšel jste někdy, o čem se lidi baví? Já říkám, já nevím, jo, poslouchám, o čem se jako baví. No. A co si o to myslíte? Říkám, to je těžký vám takhle říct, jako lidi furt mluví, každý trošku o něčem jiným, jako někdo jen tak jako ťapé. Jsou pak zase jiný lidi, co skoro vůbec nemluví, dvakrát za rok řeknou nějakou větu a člověk si ji pamatuje celý život. Já vím, ale co pak jste si nevšim? Toho tlachání, že to je o ničem a že hrajou ty hry? Rozumíte? Posloucháte, o čem se baví, ale to jsou strategie, to jsou hry, to je magie, pane. To jsou lidé, kteří jsou ve fázi určité připravenosti to opustit. Jo? Samozřejmě nejprve tím budou znechucení, nejprve to uvidějí u ostatních, sami si myslí, že jich se to netýká, to určitě ne. To až na konec. No, ale pokud toto skutečně jsou schopni absolvovat a tímto procesem projít, tak se v nich zažehne odvaha. Dokonce, myslím, ten pan David Hawkins říká, že odvaha je ta úroveň,
kde skutečně těch, ty úrovně vědomí, které jsou pod tím, jsou prostě mínusový, jsou jaksi ztrátový a člověk, který v nich žije, nemůže, je jakoby pod hladinou, jo? Jakoby byl někde pod hladinou a chtěl se furt nadechnout, což samozřejmě nemůže, že jo? To logicky nejde. Ale v momentě, kdy v něm dozraje tato síla a on se vynoří, tak konečně se může nadechnout. Konečně je to ten moment té odvahy a on říká, že taky jakmile překonáte těch 200, tak už je všechno v plusu. Jo? Všechno už potom je vlastně lepší a výrazně lepší, než to, co bylo předtím. Takže trojka, jakožto trigon, je číslo pohybu, dynamiky, světla, ohně a odvahy a schizofrenie. To je taky zvláštní. A člověk si říká, proč? Řada mystiků, proroků je jakoby posedlá tady tou úrovní pohledu na věci, tedy transformovat, hýbat věcma, nenechat to jako usnout a jít dál a dál a dál a dál. Krásný obraz mi jednou přinesl jeden takový jasnovidec, který řekl, no to je jako kdyby ten orel vylétl velmi vysoko na nebesa a perfektně zhlížel do prostoru, který je pod ním, ale nikdy neusedne do hnízda. Nikdy nespočine. K čemu to vlastně je? K čemu je oheň, který všechno spálí? Mám někdy obavu, že bílá rasa se takhle chová na té planetě. Jo, říká se o nás, že jsme strážci ohně. Říká se, že je to taky intuice, to, co patří k té trojce, jo? K tomu zjasnění, k té transformaci toho světa viditelného do toho neviditelného. Ale svým způsobem tento pohyb se musí někde zastavit a musí někde spočinout. Jinak totiž nedává smysl. To je ten problém, proč jsem naznačil, že se to týká někdy i schizofreniků, protože ta jejich posedlost a neukotvenost v té realitě jim vlastně nedovolí spočinout. Jo, oni jdou jako kdyby pořád dál a dál a dál, ale z ničeho nemůžou těžit. Nikde vlastně se nezastaví. Jo, nikde nespočinou. A to, kde můžeme spočinout, je samozřejmě prostor jako takovej, neboť, už jste si to asi představili, z těch ploch je možno vytvořit prostor. Když dáte ty plochy k sobě, to znamená, že když logicky pokračujete dál, z bodu je přímka, ze dvou přímek je plocha a ze dvou ploch je prostor. Tento mentální akt je nesmírně zajímavý v tom, že byť my jsme se už narodili do mentálního prostoru, kde jsou tyhle ty kroky hotové, ale stejně je každý z nás musí dělat samostatně a pokud možno vědomě. Protože když se dělá jenom nevědomě, tak to pro jeho život není užitečný. Teprve ve chvíli, kdy se tím skutečně zabývá a analyzuje to, tak zjistí, že ta trojka musí spočinout v té hmotě. Neboť jestliže trojka by reprezentovala ducha, neviditelnou sílu, která je zároveň neuchopitelná, tak potom hmota znamená ten prostor, ve kterým duch se může zastavit a sám se sebou začít konečně nějak jednat. Nedávno mi, a to je zajímavé, že mi to říkalo několik klientů, nevím, jestli vyšla nějaká kniha nebo co, že existence ve hmotě, tak to mi nemuseli říkat, že jo, je taková poměrně nesamozřejmá. Každý, kdo to trochu sleduje, tak to musí vědět, jako, že do té hmoty přicházíme z neviditelného světa, evidentně zase pak odcházíme, Bůh ví kam, asi taky do toho světa neviditelného. Ale teďkon jsme tady v tom jako 3D, nebo jak to říct. No a ono to je složitý, ta gravitace jenom, že jo, jak je taková, teď ty tělesné pochody, teď ono to má různý jaký aspekty, jo, ta civilizace slouží k tomu, aby je trochu jako kultivovala, ale v zásadě existovat ve hmotě je něco krajině jako skoro až nepříjemného. A nejcitlivější jsou na to lidi, kteří prošli třeba klinickou smrtí a potom se vrátili zpátky. Jo. Říkají, že první rok, dva, celá ta hmota jim přišla jako něco fakt, jako hroznýho vlastně. Jo. A ono to potom jako i vysvětluje ten odpor těch lidí ducha k té hmotě. Jo? Ta ambivalence té trojky a čtyřky. Neboť v duchu
se člověk cítí vždycky trochu líp, než v té hmotě. Co tady jako, co s tím jako? Bludiště, že jo, kam jdete, všude narazíte a když chcete trochu nadhledu, tak musíte do toho ducha. A duch vám říká, ta hmota, to je děsný, viď? To je hnus. No, jenže tady máte ten, myslím, put sebezáchovy. A ten zase říká, já vždycky říkám každému, když k tomuhle konečně dojde, okamžitě ukončí svůj život. Vrať se domů. No to je jaký blbý, už tady mám závazky, taky bych mohl někoho zarmoutit. Takže samozřejmě, že je dobře si tuto ambivalenci uvědomit, vím, že se mi jako úplně, je to těžký toto jako zpřítomnit, ale přece jenom to vážný dilema a ta určitá nepříjemnost, která spočívá v té hmotě a v té hmotnosti, je jaksi to, co nám brání, tak úplně si užít tu čtyřku, tu kvaternitu. A přesto si troufám říct, že kvaternita je první úplný obraz skutečnosti. Trojka na to nestačí. Konec konců, nemůžeme tady zacházet do úplných detailů, ale když budete sledovat a budete se dívat na jednotlivé teorie, které vysvětlují tento svět, tak vám doporučuji, zkuste si jenom udělat jednoduchou typologii. Jsou teorie, které jsou postavené na trojce a jsou teorie, které jsou postavené na čtyřce. Ty trojiční modely jsou vždycky velmi zajímavé tím, že obvykle ignorují realitu. Obvykle ji ignorují. Mám dojem, že na to upozornili už Indiáni. Jo? Že říkali, to je stejně zajímavé, jako že vy máte vlastně tu bílou rasu, pak máte tu černou, pak máte teda tu žlutou, no. A Indiáni nic, jo. To jsou vlastně lidi, no. Tak jste jako ten kůň, co běhá po těch třech nohách. On může jako se pohybovat, ale nikdy se neproběhne. Nikdy. Ta čtvrtá mu prostě chybí. Jo, to ukotvení, ta stabilizace prostě chybí. Takže trojiční systémy jsou velmi zajímavý a dynamický, ale vždycky ignorujou některý podstatný fakt. Zatímco ty čtvernatý systémy, které jsou postaveny na ty čtyři nohy, působí těžkopádně, poměrně jako nás omezujou, ale pokud na ně přistoupíme, tak mnohem lépe vystihujou podstatu a povahu naší existence. Jo? A proto právě ty klienti, když se k tomu vrátím, říkají, a víte, že jako ve vesmíru není úplně běžný existovat v té hmotě? Říkám, no, tak já nemám žádný jako velký dalekohled, ale jako na Marsu nikoho nevidím, na Venuši taky moc ne, na Jupiteru prý taky nějak jako to moc není. No. Zdá se, že takhle, co se jako podíváme, tak nějak jako v tom našem přímém dohledu, skutečně se zdá, že planeta Země je jediná, kde si dáváme jako tu práci s tím existovat ve hmotě. A oni říkali, no, protože sem se rodí ty nejodolnější jedinci. To unesou. Tak to mě potěšilo, že jsme zařazení mezi ty nejodolnější jedince. A v tomto smyslu, tím chci jenom víc a víc, jako pokud je to možný, připomenout a trochu jako znázornit, proč k té hmotě skutečně vnímáme ji jako nesamozřejmost. A dokonce v těch nejstarších sumerských mýtech je hmota označovaná jako to, co nás vlastně uspává, to, co tíhne ke klidu, k nehybnosti, k určitému typu smrti. Jo? Nechce se to vlastně vyvíjet a má to určitě za následek jistý konzervativní tendence. A proto třeba například v Číně, kde trojka je ceněná velmi vysoko, je čtyřka chápaná jako číslo smrti například. Jo? Vláďa Kafka, když se ho na to lidi ptali, tak říkal, tělo to je hrob. To je hrob pro ducha. Samozřejmě. Jo? Proč by to tak nebylo? Teď je to celkem logický a jde jenom o to, jak se člověk v tom vězení chová. Jestli bude propuštěný za dobrý chování včas, nebo se musí zase vrátit. Chci jenom poslední, co bych chtěl říct k té čtyřce a potom asi budeme o tom už radši mluvit. Protože já jsem minule na přednášce se dostal až ke 13 a lidi už byli prakticky mrtví. Ale já jsem to bral teda ne tak důkladně, jo, šel jsem spíše rychleji. Dneska jsem si řekl, že to vezmeme spíš důkladněji.
U čtyřky je mimořádně zajímavý, že samozřejmě jejím obrazem, tak jak bychom si to představili nejlépe, je čtverec, ale dalek jako přesnější by byla pyramida na trojúhelníku. To je vlastně přesnější obraz, který právě už nám může lépe ukázat, pokud jsme to neuviděli v těch předchozích výkladech, že vždy musíme ten daný stav, ať je to jednička, dvojka, trojka, nebo teda čtyřka, vlastně překonat. Jo, vždycky se musíme dostat do vyššího stavu, abychom tvořili ten nový svět, respektive abychom do něj vstoupili. Jakoby ten Bůh, takhle řečeno, teda pythagorejsky, jakoby ten Bůh, tu už byl připraven a čekal, až my budeme schopni k němu přijít. Jo, a pak řekne, dobrý den, tady je svět kvaternity a pojď, já ti ho představím. Jo, ukážu ti, jak se v něm žije a jak se v něm existuje. U kvaternity je mimořádně zajímavý a málo kdy si to uvědomujeme, že ty čtyři body, ty čtyři kvality, který ho tvoří, nejsou stejnorodý a jedna z nich je vždycky jinde, jako by to byl ten vrchol té pyramidy. Jako by tři tvořili tu základnu a ten čtvrtý je jinde. Panuje to téměř všude, kde jsme schopni rozlišit svět na čtyři prvky. Řekněme, mě zajímá ta psychologie nejvíc, takže tady máme myšlení, cítění, vnímání a intuici. V tomto případě bychom mohli připustit, a jde o úhel pohledu samozřejmě, že myšlení, cítění a vnímání jsou prvky, které tvoří tu základnu, zatímco intuice už jde jinam, v tomto smyslu za horizont událostí. Jo, zatímco myšlení, cítění a vnímání je nějakým způsobem vázaný na přítomnost, intuice ne. Intuice směřuje dál. Jo, ukazuje někam, co tu ještě není, někam do roviny tušeného. Velmi podobný je to u prvků. Vzduch, země, voda, oheň. Zase bychom ten oheň, on mimo jiný je přiřazovaný právě k intuici, jo, zase bychom ho vnímali jako prvek nebo živel, který vlastně jako kdyby je jiný. Jo? Jako když to není, tak to fakt není. My ho nevidíme, neexistuje. Musí být nějak vytvořený. Jo? Zatímco vzduch, voda tu je, země tu taky je. Jo? Ten oheň je něco nesamozřejmého. Nějak to vzniká z něčeho, z nějakého nárazu, jak jsem řekl, nebo z nějakého tření. A potom to zase zaniká. Když nehoří, tak tu prostě není. Jo? Marie Louis von France, která se tady tím hodně zabývala, říká, i v pohádkách to tak je. Možná víte, že se v pohádkách říká do třetice všeho dobrého, ale když budete pohádky opravdu důkladně zkoumat, tak zjistíte, že právě ty tři úkoly, které tam jsou, jsou ano, stejného druhu, jo, princezna se šla koupat, ale ztratila tamhle prostě perlu, že jo, to se šla koupat, ztratila taky prsten, no, potom ještě něco ztratila, ale ve skutečnosti ten čtvrtý úkol, který završuje tu kvaternitu, má jiný charakter. Jo? Týká se nějaký oběti nebo nějakého překonání. Většinou třeba ten pomocník, jo, který pomáhal, tak říká ten kůň, teď mi, bratříčku, musíš setnout hlavu. A on říká, to přece nemůžu dělat, celou dobu jsi mi pomáhal. Že? Ne, to prostě udělat musíš. Jo? Ten úkol má jiný charakter. Není mechanicky navazující na ty tři, které tam proběhly, nebo se musí proskočit kruhem, který je zavěšený u stropu. To znamená právě zvýšit vibraci, jo? Dostat se výš, dostat se do jiný úrovně. Tím teprve je kvaternita završená a samozřejmě nepůjdeme už dál, nebojte se, ale jenom pro vaši představu si můžete představit, že kvintesence vzniká taky tak. Jo? Z té čtyřky potom by to byla zase na čtverci zase tady ten vrchol. Já jenom pro vaši představu, a velmi mě to zajímá samozřejmě, myslím, že už se toho nikdo z nás asi nedožije, ale tady nejsou čtyři rasy, tady jich je pět, je tady ještě hnědá rasa. Jo? Furt se na ní zapomíná, ona je jako spící kvintesence, mimochodem film Pátý element, že jo, po téhle stránce, mimořádně zajímavá a pracuje tady s touhletou
tady s touhletou obrazností a tady s touhletou symbolikou. Takže vlastně já si osobně myslím, že v tuhle chvíli jsme na tom zoufale, protože jsme dědici trojičního systému, takže jsou tady vlastně jenom bílý, černý a žlutý. Možná naši pravnuci připustějí, že jsou tady i červený, teda indiáni, a až se tohle stane a sednou si ke společnému stolu a budou spolu skutečně něco dělat, tak to oživí ten pátý element, tu kvintesenci. Jo? To, co vlastně já možná, že v Indii nebudou muset rodiče odsekávat ruce svým dětem, aby mohli jít žebrat. Protože se taky zapojejí do toho kvintesenčního systému. Jo? A tak dále. Sextil, jo? 7, 8, 9, 10 a tak dále, a tak dále. Vždycky to vyžaduje nový typ abstrakce, nový typ světa a nový typ myšlení a vědomí. Až se dojde, a to je právě zajímavý tam u nás, v tom našem světě, že buď dojdem k desítce, anebo ke dvanáctce, obojí je sice fajn, ale obvykle to potom způsobuje to, v čem žijeme teď, to znamená stagnaci. Jakoby nebylo nic víc. A vrcholem, myslím, je gregoriánský kalendář, který dospěl k tomu, že máme 12 měsíců, avšak, a nevím, proč jim říkáme měsíce, protože kdybychom pozorovali měsíc, tak bychom jich museli mít 12,5. Muselo by jich být 12,5, protože měsíc za ten rok, který tady takhle je, a který se nám nevejde do toho gregoriánského kalendáře, tak ten dělá to, že buď je za rok 12 úplňků a 13 novů, anebo je 13 úplňků a 12 novů. A takhle naše planeta v komunikaci s měsícem nám zároveň říká, že 12 je dobrá a 13 taky. A že 12 způsobuje stagnaci, jo, tím, že to jde furt dokola, myslím, že se tomu říká tuctový život. A je to jako pěkně vlastně vyjádřený. A 13 vždycky přijde a trošku do toho šťouchne. Lehká disharmonie. Jo? Lehká disharmonie. Ta to naruší, otevře a pustí dál. A tím, že naše planeta Země v komunikaci s měsícem nějakým zvláštním způsobem dává dohromady 12 s 13, jako by nám imanentně bylo sdělováno, a věřte tomu, že vaše buňky to moc dobře vědí, že 12 s 13 si můžou skvěle rozumět. Jediný prostor, ve kterém si moc nerozumějí, je gregoriánský kalendář. Ale tam je ten rozdíl mezi tou skutečností a mezi tou fikcí. Tam prostě to, ať si každý nějak... Milan vám to řekne rovnou na začátku, že jo? On se tím neřídí vůbec. Já, když jsme domluvení, že se sejdeme ve dvě, tak já ještě za 5 minut, 2 jsem úplně v pohodě. Obvykle v půl třetí mi potom píše, už jsem na cestě. V tom lepším případě, jo. Že tím se netrápí. Jo. Proč taky? Jo. Protože jsou taky dva časy, že jo. Čas Kairos a čas Chronos. A taky musíme je uvést do pořádku. Lidi, kteří se řídí jenom časem Chronos, pak mají chronické potíže. A lidi, co to mají jako Milan, ty se řídí jako tím Kairos, jo, tím... Nějaký Řek říkal, že se to čte teraz, což mě fascinuje, jako kdyby Řekové se učili slovensky. Je to teda to teď, jo, teď a tady. A samozřejmě, že i v tomhle případě je vždycky složitý přiklánět se na tu nebo onu misku vah, neboť je zcela zjevné, že je hloupé ignorovat čas Chronos, já jsem přišel třeba zítra ve 4. A zároveň je dobrý být v souladu s časem Kairos nebo Teros, teraz, protože je potřeba přijít v náležitém vyladění. Že jo? A to teprve dohromady tvoří to, co dává smysl. Jinak je to prostě o ničem. No. A Milana učím té chroničnosti a on mě zase té teraz. A tak na sebe dobře působíme. Já bych řekl poslední příklad jenom, a pak se pustíme do nějaké debaty, pokud budete mít zájem. Marie-Louis von France právě mluví o těchto dvou úrovních, ono mimo jiný, jo? Já to říkám i proto, že teď tady bylo řečeno pro vás možná hodně teoretického, ale já bych byl velmi šťasten, kdybyste si z toho do života vzali to praktický. Ne jako
teorii, tedy jako kouknete se na mřížku svojí manželky a už víte, že to s ní nebude jednoduché. Tam nemá 5 jedniček, jo, když jako, nevím, jestli jich je tam možný mít víc. Jo. Takže to nedělejte. Jo. Je mnohem lepší, někde to říkal Jung, jo. Někdo se mě, někoho znám 10 let a on mi říká, nevíš, jaký jsem já typ? A Jung říká, nikdy jsem o tom nepřemýšlel. To je lepší. Jo. Tyhle ty teoretické poznatky se hodí až ve chvíli, kdy je nám úzko, a potom skutečně se může hodit to, že si řeknu, a není to fakt možný, že nemám tu odvahu vykročit do toho dynamického světa? Nemůže to tak být, jo? Tam to má smysl, tam ano, ale jinak je to úplně zbytečný. A ta Marie Louis von Franz popisuje úžasný příklad toho času Chronos a toho času Kairos. On říká, vesničani, které jsem znala, byli to moji sousedi, žili jsme v horách, žili v tomto nestrukturovaném čase. Gregoriánský kalendář k ním ještě nedošel. Jo. Vánoce neslavili, protože bylo 24. prosince. Prostě věděli, že zimní slunovrata byli zvyklí ho slavit. Prostě takhle se to stalo. Mimochodem, nevím, jestli jste to zaregistrovali. Letos došlo k úplnému mimořádné události, neboť jsme měli dvoje Velikonoce. Velikonoce totiž podle astronomie a astrologie a nebeských pohybů vznikají tak, a je to tradiční pohanský svátek, že po první úplněk, po dosažení jarní rovnodennosti, je ten velikonoční. V našem případě to bylo 22. března, neboť 21., protože 20. byla ta rovnodennost. A 3 hodiny na to byl ten úplněk. Já jsem byl trochu překvapený, že se neslaví Velikonoce. Tak jsem to zkoumal. Nebudete tomu věřit. Podle katolické církve není možné, aby rovnodennost nastala 20. Tak to je. Proto Velikonoce se slavili vlastně už v létě. A dneska už je vynechaný vlastně. Takže zima, pak je léto, takže už jsme slavili v létě, o měsíc později. Z tohoto důvodu. Jo? Já jsem schválně sledoval vybračně ty dny, které se týkaly toho skutečného jako astronomického jako úkazu a takhle to tam bylo. Jo? Takže tam Marie Louis von Franz říká, tyhle lidi by papež nezmátl. Oni vědí, kdy je rovnodennost. A proto jako slaví ty svátky, ne, protože jim někdo říká, aby to tak bylo. No a žijou v tomhle čase. A ona říká, já jsem jednou potřebovala vyměnit střechu. Šel kolem mě ten můj soused z toho údolí naproti a říká, ty bys potřebovala vyměnit tu střechu. A já prej říkám, jo, jo, to bych fakt potřebovala, ale já si na to sama netroufám. A chlapík říká, víš co, sundej ty tašky, to sama zvládneš a já zítra přijdu a pomůžu ti s tím. Tak ona sundala ty tašky a čekala. Jeden den, pak ještě jeden, pak ještě jeden a zase další. Myslím, že psala, že přišel za týden. A ona mu řekla, vždyť si před týdnem říkal, zítra přijdu. A on jí řekl, a jsem tady. To je, rozumíte? To je přece úžasný, jo? A zdá se, jako by tito lidé žili každý v jiném světě a přesto je vlastně mnohem zajímavější představit si ten svět společný, jo? Taky ona mu pak řekla, já jsem tady týden s odkrytou střechou. A on říká, a pršelo snad? Tady pršelo? U nás teda ne. No tady taky ne. No tak vidíš. Proč se stresuješ? Takže to by nebylo špatný, jo? Naučit se vlastně takhle přistupovat i k těm teoriím, jako netrápit se tím, jo? Neříkat si v mozku, ta dualita příšerná fakt, stojíte ve frontě a musíte až nakonec.
Tím asi nemá cenu se trápit, ale ve chvíli, kdy skutečně řeším hlubší úroveň a začne mě zajímat, jak ten svět je vlastně tvořený, tak potom samozřejmě tyhle úvahy mohou být velmi užitečné a pochopitelně mohou lecos vysvětlovat, zejména na úrovni náhod, takových těch divných událostí, které jako kdyby nedávají moc logiku a nedávají moc žádný smysl. Potom určitě ano. Pak je dobrý se k tomu klidně uchýlit a klidně si o tom něco i přečíst. Pokud vám aspoň tohle to bylo malinko k užitku, tak budu velmi rád a pokud to někomu připadá jako opravdu obskurní nesmysl, tak to se prostě nedá nic dělat. To je často tak. Myslím, že Jung jednou říkal, že když mluvil s Einsteinem, tak říkal, byl u mě na návštěvě a první týden jsem naslouchal jeho teoriím, bylo to fascinující. A byl jsem takhle malej, furt jsem byl menší a menší a menší. 7. dne Einstein udělal chybu, na něco se mě zeptal. Taky tu chybu můžete udělat. Je něco, co vám na tom není buď jasný, nepochopitelný, nesmyslný, nebo by to mělo být doplněno. Vím, že to nebylo nic víc, než jako velmi, velmi taková jako přibližná představa, no, přibližná zpráva. Tak mám takový dvě technický, pardon. První, co jsem ptal, jestli někdo může mít mřížce, víc jak 5 jedniček, tak 11.11. třeba 1981 nebo... 11.11.1111. No to je ale. To by tady nebyl, ale... Takový člověk tady asi není, no i když kdo ví. Ne, 11.11. třeba 1981, to už je 6 jedniček, co stál jako. Takže to je 6 jedniček. Kdyby tady byl člověk 11.11.1981. Ale důležitější věc, kterou jsem chtěl, kdyby náhodou to někdo chtěl tady napadat, jako nějak, že lineární bod je blbost, jo? Protože to si Per vymyslel, tenhle ten pohled, tenhle ten, já jsem to konzultoval i s Googlem právě, pro jistotu. A lineární bod je, tam vlastně ještě neznají, to znamená ten přišel... Říkám, že to je mýtus. Dneska do Tišnova, ano, ano. A ne, ve skutečnosti se vlastně jakoby mluví asi o té singularitě, že jo. Ale přeloženo do češtiny přesněji, to je krásný lineární bod. Výborně. Přitom je to vlastně blbost, ale, že jo? No, vidíte to. Takhle to je. A taková blbost. Singulární nebo lineární, prostě je to mýtus a hotovo. Ne, já se přiznám, že tohle mě fascinuje. Jako vědci, kteří se ohánějí racionalitou, když podrobněji zkoumáte jejich myšlenkový pozadí, nemůžete dojít nikam jinam, než prostě k mytologii. Akorát, že oni to nepřipouštějí, že jo. Já jsem jednou mluvil s jedním právníkem, říkám mu, hele, vysvětlil bys mi něco, jen mám jednu podstatnou otázku ohledně právního systému. A on říká, s velikou radostí. A on říkám, kde vzalo právo to právo na to, že je právo? Dál jsme se už nedostali. Tak má někdo něco k tomu? Nebo od toho, mimo to? Já mám. Já jsem se hrozně těšil celou dobu na sedmičku. A to tady vůbec nebylo. Pán říká, že se celou dobu velice těšil na sedmičku. Tak to já bych vás teda nechtěl ošidit. To vezmu velmi, velmi stručně. Samozřejmě, že ta čtyřka, to jsem říkal proto, jo, že vlastně jakoby 1, 2, 3, 4... A 4, 3, 2, 1 je v podstatě ten úplně nejzákladnější obraz. A Marie prorokyně, často citovaná Jungem, vlastně z toho vychází. Jo? Ona na to jde obráceně. Ona říká, zatímco čínská kniha I Ching nebo Taoismus, jo? Tady ta stará filozofie říká, a to jsem vynechal nulu. Jsem vůbec si netroufl tady mluvit o nule. Jo? Protože ta kultura musí už dospět k neuvěřitelné abstrakci, aby někdo si dovedl představit něco jako nic. Jo? Já mám jednoho pána, s kterým konzultuju,
který je z celosvěte uznávaným odborníkem na vákuum. A teď mi někdo říká, že z vákua měl jako vzniknout celý tady ten svět, tak jsem to s tímhle chlapíkem konzultoval. A on mi řekl, no víš, ono to vákuum, ono to úplně prázdný není. To je děsná věc, jo. Tak teď se bavíte s člověkem, který celý život zasvěcuje zkoumání vákua a on vám řekne, že vlastně to jako není vákuum, že jo. Takže nula, to je tak vrcholný stupeň abstrakce, že Číňani říkají Tao. No. A teď my najednou dojdeme do světa, ve kterým jsou jenom nuly a jedničky, že jo. Pak přijde nějaký Američan a řekne vám, buďte jednička nebo nula. No. A to je digitální svět. Jo. Takhle to asi nějak je. Ale proto, jak říkám, oni řeknou, že jako z ničeho povstává teda ten lineárně singulární bod. A z něj jsou 2, 3 a 4. A z nich potom 10 000 věcí. Jo? I tady oni vlastně ukončují tu základní hlavní úvahu a mně se zdálo podstatný vlastně upozornit na to, že skutečně je tady jakoby bod, přímka, plocha a prostor. Jo? Že se mi zdá, že to si představit dovedem a ty ostatní věci už jsou jako trochu komplikovanější pro tu abstrakci. Jo? Ale samozřejmě, že kvintesence je mimořádně zajímavá po této stránce a sextil je druhej velmi podstatný obraz úplnosti, jo? Protože já jsem nechtěl jít do těch úrovní, že než tady se vysvětlí, co je úplnost, tak to si myslím, že už by tady po mně lidi i něco házeli. Ale šestka, neboli sextil, jako dva trojúhelníky, z nich jeden směřuje vzhůru a jeden směřuje dolů, jsou mimořádně zajímavý v tom, že opravdu už ukazují to bytostný já. Jo? To znamená, ta kvaternita to jakoby naznačuje a má skutečně ten problém, o kterém jsem tady mluvil, že není úplně dynamická, jo? Že je jakoby spoutaná tou hmotou. Zatímco šestka, nemusíme ji chápat jenom jako číslo a symbol jako vyznačený pro židovskou kulturu, i když pro ně je velmi charakteristický, ale například Indián vám řekne, že šestka je nejposvátnější číslo. Ale bude mluvit trochu v jiném smyslu. Jo? Bude mluvit o západu, východu, severu a jihu. A nebi a zemi. Neboť, jak říká Eliade, a v tom je šestka nesmírně zajímavá, jako kdyby ukazovala potenciály člověka, šestka se vám neotevře, dokud žijete život jako zvíře, ale otevře se vám ve chvíli, kdy se postavíte na svoje nohy. Ve fyzickém slova smyslu. To tak skutečně je. Zvíře má, většina zvířat má to tak dopředu. A tím to hasne. To pro ně je jediný směr, který znají. Kdybychom to brali jako z našeho úhlu pohledu. Jo. Ale ve chvíli, kdy se člověk postaví, tak nejenom, že vrávorá a hledá rovnováhu, protože to je nepřirozený, ale otevře se mu 6 směrů. Proto šestka reprezentuje potenciály a proto Indiáni milují šestku. Ale Indián, stejně jako ten prorok pythagorejský, vám řekne, že proto se šestka vlastně vyjadřuje v sedmičce. Protože šestka, podobně jako ta nula, nebo podobně jako ta jednička, je příliš posvátná, příliš speciální. A vlastně proto má příliš blízko k ďáblovi. Jo, nedávno, nevím, jestli jste to slyšeli, když se mluví o těch třech šestkách, tak si to lidi hodně spojují s tím dvojitým V. Takže VVV je mnoho lidí, kteří to mají spojený s těma třema šestkama. Nevím, z čeho vycházejí, ani nevím, na jakém místě je Včko vlastně v naší abecedě, ale oni tvrdí, že odpovídá šestce. Takže šestka by vlastně ukazovala na potenciály, které jsou dosud nerozvinuté, spící, a proto tam ďábel má volnou ruku, zatímco sedmička je moment, ve kterým ty potenciály jsou umocněný jako ostatně, a jsou dynamický jako ostatně v každém lichém čísle. Takže sedmička je proto spjata s osudem a s určitým typem štěstí, protože ten člověk, který má ty potenciály, tak teprve ve chvíli, kdy je začne žít a realizovat, v tom je to podobné té trojce, i té pětce,
vždycky jsou to čísla, ty lichý, které jsou jako vykračující z té stability, do které to nechává jako usnout, ale uspat nebo uklidnit sudý číslo. Jo, a potom vlastně je tam ta dynamika, samozřejmě proto je ta šestka tak zajímavá, protože v ní je dvojka i trojka. Jo, proto je tak mimořádně zajímavá, je to tam obojí. Jo. Ale sedmička je v tomhletom smyslu číslem osudu a spíše, proto je braná spíše jako šťastné číslo, protože je to ten moment, kdy svůj osud uchopuji do svých rukou. Nejenom, že mám potenciály, ale zajímá mě, co s nima můžu dělat. Zajímá mě, jak je můžu rozvíjet. No, v tom je sedmička zajímavá. A osmička by zase byla mimořádně zajímavá v tom, že tak jako šestka jsou dva trojúhelníky, tak osmička jsou dva čtverce. A proto se teprve u osmičky mluví o skutečném bytostném já, skutečně už jako plnohodnotném, protože je to svět dole a svět nahoře. Je to země a nebe. Tam poprvé se vlastně objevují tyhle ty kvaternity úplný. Nebeská kvaternita a pozemská kvaternita. U Junga se o tom je možný dočíst jako ohromný mraky materiálu. Proto on taky vlastně byl nesmírně nadšený, když papež v nějakém roce 50 nebo kdy vyhlásil na nebevzetí Panny Marie. Jo, pro něj to vlastně znamenalo pokrok duchovního světa, lidstva, neboť už hmota může získávat duchovní charakter. A samozřejmě to ještě Jung, myslím, úplně neměl tušení o tom, že skutečná Panna Marie byla vždycky spojená s Mléčnou dráhou. Aspoň jsem se to u něj nikde nedočetl, ale v jiných pramenech se o tom píše. Pak by vlastně to bylo to, co říká ta osmička. Jo, je to ten moment nebeský a pozemský kvaternity. Tedy byl by to už ten úplný svět. Jo, proto vlastně osmička je obrazem dokonalé harmonie vztahu, neboť jeden kruh je ten jeden partner a druhý kruh je ten druhý partner. A jejich propojení, tak jako propojení nebe a země, vlastně umožňuje plný proudění energie, plný partnerství. Jo, a přitom žádnou zvláštní závislost. Jo, naopak, když je mě půlka a tu druhou půlku hledám v tom druhém, tam spíš dojdu k té nule. Takže někdo bude jednička, někdo bude nula. No. To záleží na tom, jak to mají rozvržený. Načež teda devítka by byla mimořádně zajímavá v tom smyslu, že už jsou to ty tři trojí úroveň. Zase je to dynamický, to znamená, je tady trojnost, pokud bychom to takhle mohli říct. A jsou některý autoři, který devítku přiřazují k něčemu jako k číslu dokonalosti, božský dokonalosti a zemský. Jo? Říkají, že tohle číslo odpovídá matce zemi. Jo? Tak já jsem to, říkám, to je nejstručněji, jak je to snad možný říct. A kdyby vás to zajímalo, je mimořádně zajímavá kniha, kterou skoro nikdo není schopný číst. Jmenuje se Psychologie přenosu. Jung to napsal právě na základě jednoho alchymistického spisu, kde ukazuje 10 kroků od jedničky až do desítky ve smyslu té realizace a ukazuje ty mentální stavy, které s tím souvisí. Jo. To je nesmírně zajímavé. Nedávno jsem se o tom bavil s jedním kolegou a on říkal, ten Jung je stejně dobrý. Jako. Já si vždycky představuju terapeuta, který čte tuhletu knihu a pokouší se tam najít návod, jak má pracovat se svým klientem a místo toho se dočítá obskurní středověké obrazy nějakého alchymisty. Jo? To je dobrý, ne? To nutí k samostatnosti. A nebo to ten člověk zavře a řekne, že Jung je prostě trotl, jako což mnoho lidí jistě udělá. A tam je, jak říkám, tam je těch 10 kroků. Jo? Kdyby vás to zajímalo, jsou tam popsaný nesmírně, precizně, důkladně a moc hezky amplifikovaný. To jsem tady teď úplně vynechal. Ano. Kam se nám ztratil tady v celém tom procesu čas? Je mi tam nějak chybí. Kam se ztratil v tomhletom, v těchto těch úvahách čas? Já vám rozumím. To je důležitá věc. Já vám něco řeknu.
Nevím, jestli se vám to bude líbit, ale zdá se při podrobnějším zkoumání, že čas a prostor úplně nejvíc ze všeho jsou psychické veličiny, které neexistují nikde jinde, než v naší představivosti. Je to příšerný. Jako fyzikové z tohohle mají hrůzu. Já jsem si nedávno psal, asi tak před 25 lety, jsem si psal s jedním svým spolužákem z Gimplu, který vždycky mimořádně vynikal ve fyzice. A on jako jeden z prvních odešel z téhle republiky do Skalistých hor, tam někam do těch jako skrytých výzkumných laboratoří. A já jsem na něj někde sehnal kontakt, napsal jsem mu, on si dokonce na mě vzpomněl, jakože si mě teda pamatuje z toho Gimplu. A chvilku jsme si vyměňovali celkem dva, tři takový celkem nezávazný maily. A já jsem v určitý moment mu napsal, hele, ty jak tam zkoumáš tu hmotu, nemáš takový dojem, že já zkoumám zas tu duši. Ta duše v určitým momentu vypadá tak, jako by se zhmotňovala. I když je vlastně nehmotná. Nemůže to být tak, že ta hmota v určitým momentě nabírá duševní charakter. On mi na to už nikdy neodpověděl. Takže o tom jako z téhle strany bohužel nic nevím. Jo? Byl jsem odkázaný na jinou literaturu, ale ukazuje se, že skutečně subatomární fyzikové, kteří zkoumají hmotu víc a víc na té neviditelné úrovni, dospívají k tomu, že to fakt jako nejenom, že to neexistuje, ale pokud to existuje, tak jenom jako potencialita. Takže my bychom pak museli říct, že na úrovni Gaussovy křivky časoprostorový kontinuum, ve kterém žijeme, je vlastně přibližnost nastavená na naši percepci a tak my to vnímáme. Ale jak čas, tak prostor se stávají velmi relativními v úrovních mimo průměr Gaussovy křivky. Jo? To znamená mimo těch 80 až 90% záleží na tom, jak to kdo vnímá. Tam v těch krajních mezích, na obou směrech toho kříže, je to prostě jaksi už nepochopitelný, neuchopitelný a spíše to má charakter buď přímo psychický, anebo ještě hůř psychoidní, to znamená archetypový. Takže čas je nám na obtíž. Já nevím, jestli nám na obtíž, to záleží, jako čas, jako já třeba čas mám rád, jo. Protože říkám to občas klientům, zvlášť když jsou v takových těch akutních stavech, tak jim říkám, vydržte. To chce čas. Protože když některým věcem necháte čas, tak se zcela jistě ukáže, kde je jejich místo. Když jsem četl jednu studii o chaosu, tam si myslím, že ten jeden pán, který to měl podobně asi jak ten můj spolužák, nějak 40 let nebo jak dlouho, někde na této úrovni těch nejlepších technologií, zkoumal něco, co nevím, co myslím, že nemůže normální člověk vůbec ho zajímat. A říkal tomu tepelné přestupy. Jo, protože je to knížka Chaos, se jmenuje, já jsem si ji koupil, protože jsem si říkal, většina lidí, kteří ke mně přichází, jsou ve stavu chaosu. Třeba se něco o tom chaosu dozvím. Jo. No a teď oni tam začali říkat chaos, to jsou vlastně dynamické systémy, tím teďka nebudu vůbec tady jako vás obtěžovat. A čet jsem ty jednotlivý příběhy těch vědců, který ty dynamický, jako počasí třeba. Jo. Ale stejně tak, tepelný přestup je něco, o čem nikdo ještě dneska nic neví, a to se to měří přístrojem a velmi drahýma. A teda ten chlap po 40 letech se ho někdo, ten redaktor mu říká, přišel jste na něco, co fakt jako platí? Co byste mohl říct jako s určitostí? A ten muž se zamyslel a řekl, ano, na jednu věc jsem přišel. Když dám vodu a ohřeju ji na 100 stupňů a dám ji do hrnku a ten hrnek postavím na stůl v místnosti, která má 20 stupňů, tak to, co se děje prvních 10 minut, se vůbec nedá ani předpovědět, ani měřit. Je to absolutní mystérium. Vůbec nevím, odkud kam, jaký energie jdou. Nejenom, že to nejsem schopný předpovědět, já to nejsem schopný ani monitorovat, ale zcela s jistotou vám mohu říct, že když přijdu za 2 hodiny, tak teplota vody v tom hrnku
bude přibližně stejná jako teplota vzduchu v té místnosti. Já jsem si říkal, proč tenhle chlap nedostal Nobelovu cenu? Za psychologii. O fyzice nevím, to si netroufám do toho mluvit. Ale měl by dostat Nobelovu cenu za psychologii, protože vám můžu říct, že to s oblibou využívám, když je někdo v těch prvních 10 minutách a teď přijde v nějakým opravu. Vykradla mi konto, vzala mi auto, ujela s milencem prostě, vzala děti, vyměnila klíče v baráku prostě. Co mám dělat? Já říkám, vidíte, tak to jste v těch prvních 10 minutách. Jo? Vsadím se, že se tam nestalo jenom to, co teď říkáte vy. Určitě se tam stalo mnoho jiných věcí. O většině z nich se nikdy už nikdo nic nedozví. Ani aktéři. O nich nemají tušení. Ale když to necháte bejt, a tak za 2 hodiny byste přišel k tomu hrnku, který se teď vaří, a vy s ním ještě kvrdláte, tak se vsaďte, že teplota té vody bude stejná jako teplota vzduchu. No, akorát, že bohužel často ti lidé nejsou přístupní takhle jako nadhledové radě, ale časem to někdy ocenějí. V tom je ten čas dobrý. Jo? Ten čas, je to něco, co plyne samo, ale mimo jiný, nevím, jestli jste se k tomu dostal, ale dnešní nejmodernější, jak si ty teorie říkají, že už fakt ten, pokud chceme chápat vesmír jako kontinuum, to znamená jako jednotný pole, tak už není jako optimálnější vysvětlení v tuhle tu chvíli jiný než paralelní vesmíry. A v tom případě musíme připustit, že ani čas nemůže být lineární. Že i on musí teda se pohybovat stejně paralelně jako mnoho jiných vlastně veličin. A pro mě nejzajímavější se k tomu staví Jung, když říká, zase jo, když jsem tady mluvil o té trojce a čtyřce, doposavadní systém, který vysvětloval náš vesmír, ten se jmenuje newtonsko-kartesiánský a je opřen o čas, prostor a kauzalitu. To je velký problém, protože víc a víc v poslední době je vnímaná synchronicita, o který Jung mluvil ještě velmi zkusmo, ale on říká, že pokud nebude naproti kauzalitě uznána synchronicita, pak vlastně tomuto vesmíru nerozumíme. A dalo by se to chápat tak, že tady mám čas, prostor, jakoby na jedné ose a kauzalitu a synchronicitu jako na té ose toho našeho pohledu na ty věci. Jo, tím teprve vlastně bychom mohli začít chápat, že tento svět je skutečně dynamičtější, než se to na první pohled zdá. Jo. Proto je divný, že někdy 2 hodiny jsou nekonečný a někdy uplynou velmi rychle. A taky jak komu? Jo, to říkal Einstein, že jo? Nějaký chlapík mu řekl, mohl byste mi vysvětlit teorii relativity? On po něm něco chtěl, tak mu řekl, vysvětlím vám to ve 2 větách. Čas, který strávíte ve společnosti své manželky a čas, který strávíte ve společnosti své milenky, ačkoliv jsou to po každé 2 hodiny, je velmi odlišný. A muž řekl, vysvětlil jste mi to, děkuji. Ano? Krásný večer, můžeme objasnit číslo 5? Dotaz je na objasnění čísla 5. Takže ty, které to nezajímá, už klidně mohou odcházet. Já jsem se tady toho dotknul opravdu jenom v té míře, ve které jsem schopen. Zdá se mi, že pokud by to člověk měl chápat, ta numerologie to chápe v souvislosti té desítkové soustavy a proto tam 5 reprezentuje těžiště. Zároveň, kdybyste četla Jungovo vysvětlení, tak vám řekne 5 jako pěticípá hvězda je zároveň braná něco, co právě nereprezentuje hmotu, protože to by reprezentovala 4, ale může to reprezentovat uvěznění v hmotě a proto pentagram, zvlášť ten obrácený, je výborným obrazem ďábla, který člověka jakoby upoutává k hmotě. Jo? A říká mu, že bude trpět tak dlouho, než pochopí, kdo je ten ďábel. Jo? To znamená, že mimochodem hvězdy, ty rudý nebo jaký, symbolicky
reprezentují právě fyzické tělo. Hlavu, ruce a... Jo, když je to ta nahoru. Tady ta, jako ta ruská třeba například. Jo. To jsou hvězdy, které symbolizují právě uvěznění v hmotě a připoutanost k hmotě v tomhletom smyslu. Proto je to zase, jak říkám, každý z těch symbolů, každý z těch obrazů má vlastně dvojí charakter. Světelný a temný. V tomto případě by pětka, temný aspekt pětky byl spíše teda ten pentagram, jo, který směřuje vlastně dolů. A tam právě ta hvězda, ta šipka směřuje dolů, je jako obrácený. Jo. Ale ti, kteří se domnívají, že ruská hvězda reprezentuje nějaké velké osvobození a něco úžasného, tak by je Jung asi upozornil na to, že právě tam je ten fyzický člověk. Jo, ten, kde se ještě nic moc neprobouzí. A zároveň je pětka jakožto kvintesence tím nejzajímavějším aspektem, od kterého se odvíjí vlastně třeba řecká filozofie. Jo? Nějaký jako éter, jako cosi, co je tou kvintesencí těch čtyř živlů, byl vnímán jako něco, z čeho je tvořen svět. A to je nejvyšší stupeň, ke kterému pětka může dojít. Jo? Jakýsi zvláštní těžiště v tomhletom smyslu. A člověk si vybírá svým rozhodnutím, ve který úrovni tohoto archetypu bude existovat. To je každýho věc. Jo, to těžko do toho můžete někomu mluvit. Ale v zásadě je nutno představit si tak, jako u každého jiného archetypu, že může být velmi tvrdým vězením a velmi úžasným osvobozením. Ve chvíli, kdy ho začnu vnímat vědomě a začnu s ním komunikovat. Takhle to platí u každého z nich. Jo, žádný z nich není výjimkou. Devítka je například nepříjemná tím, znám lidi, kteří mají třeba víc devítek a sami říkají, dokonalost je mou největší fascinací a mou největší pastí. Neboť se z ní nedovedu vymanit. Věci nedokonalý mě urážejí. A sama vím, že jsem nedokonalá. Jo, řekla mi jedna taková klientka. V jistým smyslu je to posedlost. Jo, ale zároveň to může být jako to, že ten člověk to, co dělá, dělá nejlíp, jak umí. A pokud se mu ještě podaří na tom nelpět, no tak potom bude určitě svobodný a šťastný. Že jo? A i jeho okolí tím bude zcela jistě obohaceno. Jo, jak říkám, každý z těch božstev má svoje území. A každý jakoby se integruje ty ostatní. Přátelé, domnívám se, že je čas pro poslední otázku, na kterou nepřijde odpověď. Ano? Já jsem se chtěla zeptat na váš náhled na vztah nuly a nekonečno. Nula a nekonečno. Jak může být vztah mezi nulou a nekonečným? Skoro nejlíp mi to vysvětlila moje dcera, který dneska už je 12, ale když jí bylo asi 7, tak přišla. A řekla, že umí počítat do nekonečna. Já jsem byl úplně ohromený. A ona řekla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, osmičko, lehni si. A myslím, že tím to můžeme ukončit. Tak se mějte krásně.